Tak, Romane. Dobrý den, dámy a pánové, poprosím vás už o klid a dovolte, abych vás tady přivítal na další pátečnické přednášce. A jako obvykle na úvod tradiční prosba, prosím, laskavě si vypněte nebo alespoň stište svoje mobilní telefony, aby nás tady nerušili v průběhu přednášky a potom diskuze. A dneska to máme na úvod trošku víc. Co se týče příští přednášky, tak nám tady došlo k jisté změně, protože původně měl příští týden vystoupit Michal Hoskovec z Ústavu organické chemie a biochemie, ale ten je nemocen, takže místo toho dojde k prohození s přednáškou Vladimíra Kopeckého, takže příští týden bude astrobiologická přednáška o využití Rámanovy spektroskopie při výzkumu vesmíru. A samozřejmě o přednášku Michala Hoskovce nepřijdete, ale přesune se snad na původní datum pana Kopeckého, to je na 26. května. Takže tedy Michal Hoskovec 26. května snad a příští týden, to je v pátek od 17. hodin, zase tady v posluchárně B3, vystoupí Vladimír Kopecký. Tak, jinak ještě ve středu budeme mít rovnou dvě akce v Akademii věd na Národní třídě v sále číslo 206. Bude přednáška cyklu Věda kontra iracionalita. Vystoupí tentokrát paní advokátka Lucie Hrdá, kterou už někteří znáte tady z přednášky pátečníku, kde měla v lednu povídání o domácím násilí na dětech. A tentokrát vlastně bude to takové volné pokračování této přednášky, bude to mýty o domácím násilí obecně. A ještě potom tato přednáška začíná v 17 hodin a v 19 hodin potom bude výjimečně čistě online přednáška, protože se nám podařilo domluvit s astrobiologem Janem Špačkem, který bude mluvit o výzkumu Venuše a o výzkumu Marsu, a protože v tuto chvíli pobývá ve Spojených státech amerických, tak ta přednáška bude čistě online. Tak, teďka přemýšlím, co jsem měl ještě říct, ale já to když tak to řeknu potom před diskuzí, takže teďka už nebudu zdržovat a dovolte mi, abych tady přivítal našeho dnešního vzácného hosta, kterým je Petr Janeček z fakulty filozofické na Univerzitě Karlově. A dneska tady budeme trošku navazovat na přednášku, která byla před 14 dny, kterou tady měl Jan Kozák. A Petra Janečka znáte taky právě už z cyklu Věda kontra iracionalita, kde před pár lety pro nás přednášel, a taky z české online přednášky, kterou jsme měli v době covidových uzávěr. A dneska jsme se teda domluvili, že si povíme něco o tématu původu anekdot. Takže já tady vítám Petra Janečka, dobrý den. Dobrý den. A ještě jsem si teda mezi tím vzpomněl na jednu věc, kterou jsem zapomněl říct. Máme tady knihu zase, kterou můžete vyhrát, a domluvili jsme se jako obvykle, že to bude za nejlepší otázku v diskuzi, takže ten, kdo položí nejlepší otázku v diskuzi, tak může vyhrát knihu. A potom, kdo, ještě se rozmýšlíme, jak to přesně určíme, jestli to bude určovat já nebo po vzájemné dohodě, ale prostě za nejlepší otázku v diskuzi bude kniha. Tak, a to je teďka už opravdu všechno, takže já moc děkuji, že jste tady dneska s námi, a předávám vám slovo. Já moc děkuji kolegovi Škorpíkovi za milé uvedení, moc děkuji spolku Sisyfos a pátečníkům, že mě sem pozvali, a moc děkuji vám, že jste sem přišli. Já nebudu dlouho zdržovat, ta moje přednáška bude bez prezentace, což je takové trošku nezvyklé, ale myslím, že tomu tématu se to hodí, protože anekdoty a vtipy, než vznikly ty dnešní memy nebo mýmy, vlastně se šířily především ústně pomocí nějaké orální tradice, tak se pokusím to sdělit tou klasickou přednáškovou formou, která existuje už tisíce let, to znamená bez prezentací, jenom s pomocí nějaké tabule.
ten můj pohled na anekdoty a vtipy bude etnologický, respektive folkloristický. To znamená, že bude to pohled humanitních nebo společenských věd. Nebudu tady prezentovat teorie psychologických věd, které jsou velice jako silné ohledně pohledu původu humoru, a budu se zaměřovat tedy spíš na nějakou textovou stránku humoru. Jo? Na ty texty, na ty narace, nikoliv na nějaké jako širší kontexty. Humor je velké téma vědy poměrně dlouho. Souvisí to i se zájmem o příbuznou oblast či jako sociálních praktik nebo prostě praktik, jako je hra. Jo? Protože hra a humor má k sobě velice blízko. Víte, že herní chování, vás jsou přírodovědci, existuje nejenom u lidí, ale i u savců třeba v nějaké podobě. A ta hra jako nějaké předstírání reality, nebo hra s realitou, nebo nějaké chování, které je posunuto někam trošku jinam, než je to běžné chování, jako hra na lov, nebo hra na nějakou dominanci, to má velice blízko k humoru, jo, na té obecné úrovni. Ale já nejsem bohužel přírodovědec, takže já se nebudu pouštět do těch úplně jako bazálních jako původů humoru a nějakého předstíraného, gamifikovaného chování, ač to evidentně souvisí s humorem. Nebudu hovořit ani o humoru obecně, protože humor je veliké téma, které taky je interdisciplinární nebo transdisciplinární. Zabývá se tím nejenom společenské vědy, ale samozřejmě i ty psychologické vědy a mnoho dalších věd. Ta moje přednáška bude o anekdotách a vtipech, což je nějaká specifická lidská sociální forma humoru, verbálního, slovního humoru, kterou doufám ty jiné druhy zatím jako nemají, jo, nebo neměli. Takže ta moje přednáška má název Anekdoty a vtipy jako antropologická univerzálie s otazníkem, protože my nevíme, jestli všechny známé lidské společnosti a kultury na světě jako mají anekdoty a vtipy. Víme, že všechny společnosti a kultury na světě mají humor, nějakou formu humoru, a primárně se budeme dívat na ty anekdoty a vtipy toho našeho evropského nebo euroamerického typu. Ty vtipy, které znáte prostě z hospody nebo z každodenního života, což je ještě jako užší specifická forma humoru. Jo? Takže se předem omlouvám, nebudu mluvit o tom, jak vznikl humor, a především o těch anekdotách. A ten můj úhel pohledu bude z pohledu disciplíny etnologie nebo kulturní antropologie, tedy společenskovědní disciplíny, stojící na hraně jako humanitních věd, která především zkoumá kulturu, chápanou antropologicky, lidskou kulturu. Začneme tedy tím, čím jsem sliboval, že bude na konci, a to nějaké teorie původu vtipů a humoru. Původem humoru a vtipů se zabývali už antičtí filozofové. Ta diskuze trvá jako stovky let vlastně. Těch teorií je obrovské množství, to bychom mohli mít celý přednáškový cyklus o humoru nebo o vtipech. Můžeme si ty teorie rozdělit na takové tři základní jako balíky přístupů. Jeden ten přístup je, že humor je nějaká katarze, nějaké uvolnění. To je třeba ta slavná teorie humoru Sigmunda Freuda, jo, že pomocí jako vtipů nebo toho verbálního humoru se uvolňuje nějaké psychické napětí, jo, že to superego dovolí egu jako vyjádřit věci, které jsou jindy nevyjadřitelné, pomocí toho vtipu. Souvisí to s tím slavným freudiánským přeřeknutím třeba. Jo? To je nějaký zkrat, kdo jde k uvolnění nějaké psychické energie. V širším slova smyslu to může být nějaká jako obecná energie. Jo? To souvisí s tou hravostí a s tou hrou. Je to nějaký eskapismus, upuštění páry. Jo? Něco, co lidem umožňuje v nějakých třeba sociálních situacích, kdy třeba ta sociální komunikace jako nejistá, řešit to humorem, tu nejistotu. Jo? To znáte pici, tak je takový ten jako zdrženlivý smích, jo? Když něco jako nevíte, tak se to kvůli tomu smějete, nebo proložíte v rámci nějakého prostě hovoru, kdy se nejste jistí, jak se to bude vyvíjet, nějakým vtipem, odlehčíte tu situaci. Jo? Je to nějaká prostě katarze, buď to na té vnitřní psychologické úrovni, jak to vidí ta psychoanalýza, nebo i v rámci nějaké konverzace. Jo? Tohle je vlivný balík teorií a přístupů k humoru a k vtipům, ke kterému tendují spíše psychologové a do jisté míry jako i přírodní vědy, jo, které zkoumají, jakoby, že to je nějaké prostě uvolnění, upuštění páry. Historicky nejstarší teorie vtipů jsou teorie superiority, nadřazenosti.
Jo, to už je dneska spíš antikvární, ale nacházíme to spíš v antice. Ty vycházejí z toho, že když cítíme nějaký vtip nebo humornou situaci, tak kde se třeba někomu něco ošklivého stane, třeba zakopne a upadne, tak se cítíme vnitřně nadřazeni tomu člověku, kterému se to stalo. A z toho údajně vzniká ten smích. Jo? Ten nejstarší teorie vtipu, někteří filozofové 19. a 20. století to jako obnovili, ale já mám pocit, že to úplně tak nehraje. Jo? Ta superior tam trošku je, respektive úleva, že to nejsme my, komu se to stane, nebo kdo je tak hloupý třeba v tom vtipu. Jo? Ale tohle je taková teorie, která dneska není moc častá. V posledních, řekněme, 40 letech ve společenských a humanitních vědách převažují teorie incongruity, nebo nejednoznačnosti, které vycházejí především z lingvistiky. Vlastně, že ten humorný efekt vtipu a anekdoty vzniká nějaké nespojitosti jevů, fenoménů, slov, významů, situací, které jsou normálně nespojené. Jo, jsou to nějaké třeba významové domény, které ten vtip najednou spojí. Jo, že si uvědomíme třeba, že nějaké slovo má dva významy, jo, že to je dvojsmysl. Ten vtip s tím často hraje. Velká část těch anekdot evropských je třeba slovních, je to slovní humor. A v okamžiku, kdy si jakoby uvědomíme, že vlastně to znamená obojí, tak reakce na to je smích, pokud to pochopíme. Jo. Já jsem velmi špatný vypravěč vtipů. Já jsem přemýšlel, jaký vtip mám dát jako příklad. Nenapadly mě žádné moc vhodné. Já se budu snažit těch vtipů vyvarovat, ale třeba řeknu takový velice jako drsný vtip, který ukazuje to inkognitu na několika úrovních. Jo. Adolf Hitler sedí doma a přijde k němu Heinrich Himmler a řekne: můj vůdče, viděl jsem úplně skvělý film, je to výborná věc, musíš na to jít se mnou do kina. A Hitler říká: já vůbec nemám čas, tady řídím prostě holokaust, čo, a jo, máme tady válku, prostě nemám čas na ten film jako jít. A jak se ten film jmenuje? A ten Himmler řekne: Lidice, prostě já do kina nemám čas jít, můžeš mi ho vypálit? Omlouvám se. Ale tady jasně vidí to inkognitu. Jo. Jakoby ten vtip je založen na dvojím významu slovesa vypálit. Jednak je to vypálit vesnici, třeba Lidice, že tragická událost druhé světové války. A v dávné minulosti se vypalovaly filmy na DVDčka a CDčka, což už dneska není moc aktuální. Znamená vypálit CDčko, vypálíte film na CDčko, na nějaké přenosné médium. Jo. Takže a vlastně z toho je ten humor vyplývá jednak jakoby na úrovni jenom toho významu toho slova. Jednak na absurditě té situace, že vlastně ten jako Hitler se baví s Himmlerem o tomhle, na tom anachronismu, protože v té době se nevypalovala CDčka, ani ten film neexistoval vlastně, jo, takže ten anachronismus jako časový a technologický, prostě to by se nemohlo stát, nic takového, jako v té době. A je tam i společenský nebo sociální jako nesoulad, protože jakoby k Lidicům a k té tragédii máme mít nějakou úctu, jo, je to nějaká jako závažná věc, tragická událost, a tady je to vlastně předmět vtipu. Jo. To je další jako to je doména prostě nějaké úcty, paměti a jakoby, takže tohle jsou jakoby, ta inkongruita teda spojuje nějaké prostě dvě domény, významové, jako postojové, jo, že lidi jsou něco posvátného a najednou je to tady v tom vtipu, jo. Nebo nějaké jako elementární jako logiky. Není možné, aby vypalovali film prostě v 40. letech ze druhé světové války. Jo. A najednou z tohohle vlastně v tomhle případě trojího spojení, jakoby dvou jako věcí, které jsou nespojitelné, nebo obtížně spojitelné, vzniká ten humorný efekt. Jo. Myslím, že tyhle teorie jsou jako docela silné a hezky ukazují, že humor není primárně, nebo možná úplně základně ano, ale ten slovní humor, anekdoty, vtipy, není primárně jako psychologická nebo nějaká biologická záležitost. Humor asi jo, jako obecně, jo, ale ty vtipy, ty verbální vtipy, není tam nějaká nadřazenost. Jo. Já nevím, že jsme se cítili v tu chvíli jako šťastní, že nejsme s tím Himmlerem a Hitlerem nebo s těmi obyvateli lidí, to asi ne, spíš je tam tohleto. Jo. Takže zdá se, že humor vlastně primárně je intelektuální záležitost, rozumová, analytická. Ten humorní efekt vzniká z toho, že jsme schopni pochopit propojení těch významových domén, ať už na úrovni jazyka, vypálit ty významy,
toho, jako té nesmyslnosti situace, a nebo i té etiky a vhodnosti a slušnosti, jo? Že není dobré dělat si legraci z těch obětí lidí třeba. Jo? A to je ten humorný efekt a to i ukazuje, že ty vtipy jsou nějak sociálně rozvrstveny. Jo? Ten vtip není pro někoho třeba vůbec vtipný, jo? Pro někoho je třeba pobuřující, pro někoho je skvělý, jo? Takže má to nějaký sociální rozměr, společenský rozměr. A na tuhle tu dimenzi vtipů se tady zaměřím. Ještě jednou jsou málo ten vtip. Je to přijde dobrý, že má ty tři dimenze, ale jsou samozřejmě i jako jiné vtipy. Takže vtip je intelektuální záležitost podle tohohle. To je třeba John Ruskin, to je lingvista, který v 80. letech vlastně přišel s takzvanou teorií semantického skriptu nebo semantického scénáře, že vlastně vtipy spojují dva scénáře k realitě, které jsou jako nespojitelné. Jo. V tom našem oboru je největším znalcem anekdot, antropolog a etnolog Elliot Oring. Já tady nechám když tak kolovat jeho poslední knihu, Joking Asides, který vlastně, jeho vlastní teorie vtipu používá termín appropriate incongruity, jako vhodný nesoulad. Vtip vzniká tak, že máme nějaké dvě významové domény, nebo prostě praktiky, slova, významy, které jsou jako nesourodé, ale dokážeme vhodně spojit. Ten vtip je dokáže vhodně spojit. Třeba ten dvojí význam toho slova vypálit. A z toho vzniká ten humorný efekt. Takže tenhle ten typ humoru, jako anekdoty a vtipy, je intelektuální záležitostí. Jo. Je to vlastně něco podobného jako filozofie nebo věda. Vlastně je to nějaký kritický způsob k realitě. Vy musíte vystoupit z toho žitého světa, z té každodennosti a udělat si nějaký odstup a podívat se na to jinak, novýma očima. Jo, je to podobné jako ten řecký zázrak zrození filozofie a později vědy. Je to vlastně nějaký kritický, samozřejmě hravý, ale jako analytický přístup k realitě, kdy ty kategorie významové a ty domény prostě propojujeme. Z tohohle pohledu se zdá, pokud je tohleto pravda, tak to není antropologická univerzálie. Když se podíváme na nějaké archaické kultury, které třeba nemají tak složitě sociálně strukturované společnosti, třeba jako my, tak tam vtipy tohohle typu nejsou. Jo. Zdá se, že vtip souvisí s civilizací, jo, městskou civilizací. Je to sofistikovaná věc. Podobně jako filozofie začíná tím odstupem od mýtu k logu v starověkém Řecku, jo. Popřípadě jiné nějaké jako filozoficko-náboženské systémy, jako třeba buddhismus, jsou přibližně ve stejnou dobu. Jo. Prostě nějaký analytické myšlení, odstup od reality. Zdá se, že ty přírodní národy, jak se tomu říkalo dřív, vlastně tohle nemají, ukazují nám antropologické studie. Mají samozřejmě humor. Mají humorné žánry, mají jako specifický způsob anekdot, k tomu se ještě dostaneme. A tyhle ty vtipy našeho typu, jako jsem řekl já, to znamená, které trvají několik desítek vteřin nebo minut a které končí nečekanou pointou, to je vlastně jako věc spjatá s civilizací, zdá se. Jo. Teď nějaký historický exkurs. Nejstarší náznaky anekdot tohle typu máme skutečně až s těmi jako prvními civilizacemi. V starověkém Egyptě máme zmíněné texty, které vypadají jako vtipy, třeba o faraonovi a prostitutkách, které chytá do rybářských sítí jako ryby. Jo. Tam je ten humor spočívá v tom, že jakoby nechytá ryby, ale chytá ty prostitutky a že ty sítě jsou jakoby průhledné, takže oni jsou nahé, jo, že to není jako oblečení. Jo. Není to jako moc vtipné, ale už se to hraje s těmi jako dvěma významy. Víme, že Filip Makedonský podle Eténea zadal jednomu společenskému klubu v Aténách úkol, ať nasbírá vtipy, hlavně o něm, které kolují. Jo. Ta kniha se nedochovala, nevím, jestli se dochovali ti lidé, kteří sbírali ty vtipy o Filipu Makedonském, ale už v té době to existovalo, evidentně ten žánr, jako vtipy, a existovaly tedy i politické vtipy o vladařích, zdá se, nedochovalo se. Nedochovalo se to. Později Plautus, v Plautových římských komediích dvakrát je zmíněna kniha vtipů, že existuje kniha vtipů. Jo, takže asi existovaly, ale nevíme o tom. Jo, nevíme o tom. Každopádně zdá se, že ty vtipy už byly toho našeho typu. Jo. Vlastně do dneška nejlepší text v češtině od vtipech je od Karla Čapka k přírodopisu anekdoty. To je v takové slavné knížce Marsias, čili na okraj literatury, kde se zabývá okrajovými literárními žánry, právě jako je anekdota, vtip, pohádka, ale třeba i pornografie, detektivka,
taky ty harlekínky, romány pro ženy. A to rozhodně počuji přečíst, to je prostě běžně dostupná kniha. On to původně vycházelo v Přítomnosti ve 20. letech a tam na začátku není to jako odborná kniha, je to esej, tak jo, ale je to, myslím, že to shrnuje to dobové poznání anekdoty, které vlastně moc nepokročilo od té doby. A on tam na začátku hezky říká, anekdoty jsou staré jako města, pohádky jsou staré jako bohové. Jo, pohádka je něco a ty další žány mýtus, tak tady mluvil kolega Kozák předtím, pověst, legenda, to nacházíme po celém světě, ve všech typech kultur, to není nic jako unikátního, ale anekdota, to je skutečně stará jako města, je spjatá s civilizací, podobně jako fáma třeba. Fáma vyžaduje nějakou anonymní masu lidí, jo, prostě, takže pokud máte nějakou komunitu, kde se všichni znají, tak tam není fáma, ale klepy, nebo drby, gossip, to je něco jiného, jo, to vlastně funguje to podobně, ale takže anekdota je něco asi spjatého jako s civilizací a vzniká asi ve stejnou dobu jako filozofie, respektive nějaké kritické myšlení. Já pošlu toho Čapka teda. Asi každého zajímá, která je nejstarší sbírka anekdot. Víme to. Filogélos. Filogélos, smíšek nebo milovník smíchu, ze 4. nebo 5. století našeho letopočtu, neznámí autoři, asi dva gramatikové, Hierokles a Filagrios, ale nic o nich nevíme, známe jenom jména, známe to z pozdějších opisů. To je nejstarší sbírka vtipů, kde je 265 nejstarších vtipů, pokud nepočítáme ty staroegyptské na světě. Na internetu si můžete najít anglický třeba výbor z toho, česky to nevyšlo nikdy. Nečetl to někdo, Filogélos? To je zajímavá věc, jo, to je jako nejstarší dochovaná sbírka vtipů. Ty vtipy až na výjimky nejsou vtipné, protože vtipy vyžadují kontext nějaký společenský a dobový. Jo. Ale některé ty vtipy přetrvaly do dneška. Jo. Jich poměrně málo. Část těch vtipů dneska se vyprávěny jako vtipy o hloupých blondýnách. Možná je znáte, předtím stejné vtipy byly vyprávěny jako o hloupých policistech za minulého režimu. To vlastně byl stejný typ vtipů. A tady v tom Filogélovi tyhle ty vtipy. Co byste řekli, o kom to bude? O hloupý blondýnách to není, ani o policistech. To jako, ne, že by něco takového neexistovalo podobného. Je to o postavě scholastikos. Otrok tam taky vystupuje, ale je to scholastikos, učenec. Jo, přemoudřelý učenec. Dneska bychom řekli nerd nebo geek asi, jo, v tom tím dnešním jazykem. Scholastikos to je velká část vtipů, to je prostě učenec, nepraktický člověk, který se k té realitě přistupuje tak jako moc analyticky. Jo. A to je taková jako typická postava těch anekdot a vtipů v tom Filogélovi. Já vám třeba řeknu jeden vtip, já vtipy právě neumím, jo, takže ten, kdo neumí učit, tak to nebude moc vtipné, ale třeba je vtip, to jsem slyšel od dětí, dneska je to vtip o hloupé blondýně, že hloupá blondýna leží prostě v posteli vedle svého přítele a jako tak přemýšlí, že jo, tak jinak než ten scholastikos a říká, no jako, jak já vlastně vypadám, když spím, ten přítel třeba zbudí v noci a teď jako vlastně vidí mě a jako, že ona dbá ten svůj vzhled, tak řekne to jako vyzkouší empiricky, vstane, jde před zrcadlo a zavře oči. Jako není to vtipné, jo, ale stejný vtip je o tom scholastikovi, že scholastikos přemýšlí, chodí prostě po tom náměstí a říká, no jak asi člověk vypadá, když spí. A udělá to samé, jo, to je vlastně stejný vtip, jo. Ten kontext je úplně jiný, jo, jakoby. Ten vtip o hloupých blondýnách nějaký protiženský, poměrně nový, vznikly v 90. letech 20. století, jo, a ten scholastikos z nějakého důvodu je jako humorná postava, nevíme proč, možná to byly takové jako inside jokey, jo, že ty vzdělaní lidé si to jako říkali sami o sobě, což je typické pro jako ten humor, protože to je intelektuální záležitost. Takže možná to byly jako vtipy sami o sobě, jako třeba znáte vtipy o matfizácích, tak ty původně byly vtipy, že vyprávěli jako absolventi nebo lidé na matfizu. A později to jako zlidovělo, dneska jsou vtipy o matfizácích právě třeba naši studenti, ale původně to byl jakoby profesní repertoár nebo akademický repertoár, jo. Takže něco takového tam je. Co je zajímavé, oproti tím dnešním vtipům, ve Filogélovi chybí vtipy o ženách a hloupých ženách, což je typické pro evropský humor vlastně od jakoby vrcholného středověku, možná konce raného středověku do dneška, což souvisí s křesťanskou kulturou, jo, a degradací ženy na mnoha úrovních. To tam vlastně vůbec jako není, jo. A to do dneška tvoří podstatnou část humoru vlastně vtipy o ženách, jo, vystřela ty hloupé blondýny. To tam vůbec není, naopak tam jsou vtipy o mizogyních mužích. Jako o mužích, kteří jako si dělají legraci z žen nebo neváří si žen. Jo, takže to je úplně jiná kultura. Nejsou tam vtipy třeba o homosexuálech. Jo,
Prostě to je nějaká věc, ta jako běžná. Jo. A jen málo těch jako vtipů je vtipný, takže vidíme na tom Filogélovi velice dobře, ten humor se vyvíjí jako historicky. Jo. Některé ty texty mohou jako přetrvat, ale některé jako zanikají. Další vlastností humoru je, já tady budu o těch textech, jo, o tom textu humoru, o těch textech, těch vtipů. Důležité je ale uvědomit, že stejně důležitý je kontext. Jo. Třeba ten stejný vtip o scholastikovi může být dneska vtipem o hloupé blondýně. Ten vtip o hloupé blondýně u nás dneska je takový generický. Je to vtip o nějaké ženě, která je prostě marnivá, jo, zajímá jenom nějaký konzum, jo, a vztahy. Na druhou stranu třeba mám kolegu folkloristu ve Walesu, jo, v Cardiffu, ten třeba sbírá anekdoty a třeba v tom Walesu úplně stejný vtip o blondýně, který má úplně stejný text, jenom vyprávěný anglicky, jo, ale je to úplně stejné. Tam je každému jasné, že ta hloupá blondýna je z Londýna, abych si zarýmoval, o Angličance. Jo. A to je kontext, jako ten vtip je úplně stejný, oni neřeknou, že je z Londýna, nebo že to je Angličanka, ale každému je to jasné, že to je taková ta Angličanka, podobně třeba v některých zemích, třeba, já nevím, v arabském světě je to Evropance, jo, takové to je bohaté, marnivé, povrchní Evropance, co tam jezdí prostě na dovolenou jenom, jo, takže ten kontext je velice důležitý a je důležité ho zkoumat, když máme jenom ty texty, tak je to jako sbírání motýlů a připichávání někam na nástěnku, ale nevíme vlastně, jak ty vtipy žijí. Jo, to je důležité. Podobně třeba vtipy o zvířátkách, že jo, prostě o tom lese, kde vládne medvěd, a je tam zajíc. Dneska jsou to takové jako abstraktní vtipy, oni se přizpůsobují, že jo, dneska zajíc prostě kouří trávu a chodí na house party, předtím kupoval bony, že jo, před rokem 89. Ale třeba velká část těch vtipů zvířecích byla před rokem 89 chápána jako vtipy politické. Jo. Ten medvěd byl ten Sovětský svaz a ten zajíc byl ten Čech vlastně, nebo jakýkoliv národ. Ale když se podíváme na ty texty, tak je to prostě zajíc a medvěd. To vůbec, jako, tam se neřekne, že to je Sovětský svaz nebo něco takového. A ty vtipy jsou starší. Už v období druhé světové války byly tyhle ty vtipy, jak zajíc utíká z říše prostě do protektorátu, jo, nebo Sovětského svazu utíká do Polska. A v tom novém kontextu to lidé jako vnímali politicky a četli. A dneska to vnímají nepoliticky a politicky, ale ten text je stejný. Jo? To je u těch vtipů si důležité uvědomit, proto nemůžeme jenom sbírat ty texty, jako sbírat ty motýly, ale snažit se jakoby mluvit i s těmi lidmi, co to pro ně znamená a hledat ty významy. Proč to vlastně dělat? Proč studovat anekdoty? No tak je to samozřejmě zábava, alespoň jako do určité doby, než si uvědomíte, že anekdoty jako nějaké omezené množství a že se neustále jako opakují. Jo? To je jako u pohádek, že to není nic bezbřehého, ten jako humor. Odpověď třeba nám nabízí třeba Josef Štefan Kubín, to byl slavný etnolog, sběratel lidových pohádek na počátku 20. století. Ten třeba hezky řekl, a ho budu citovat, já to mám rád, v roce 1926. Anekdotě a vtipu se vůbec věnuje málo pozornosti. Především proto, že v ní žije živel necudný. My, lidopisci, se ale těchto plodů neštítíme. Chceme poznat českého člověka po vší stránce, aby jeho odhadný obraz byl pokud možno úplný. Jo, takže vlastně důvod, proč se anekdoty nestudovali, byl, řekněme, estetický nebo morální. Ty anekdoty byly třeba vulgární a vlastně nezbíralo se to vlastně do počátku 20. století. Z jiných důvodů se třeba v 70. 80. letech nezbírali politické anekdoty, jo, z pochopitelných důvodů. Takže ta anekdota je taková popelka. Je to něco, co se vlastně každý to jako trošku zná z té autopsie. Každý má pocit, že těm vtipům jako rozumí, ale toho výzkumu vlastně moc není. A poměrně málo i nějakého mezinárodního komparativního výzkumu. Pokud já třeba dělám ty současné pověsti, městské legendy nebo fámy, nebo třeba pohádky, legendy, tam máme mezinárodní komparativní výzkum, který je desítky let. Teď máme takzvanou digitální folkloristiku, kdy ty velké korpusy digitalizovaných dat dokážeme pomocí nějakého softwaru prostě komparovat a třídit do nějakých významových domén. To u těch vtipů není, jo. Protože i když ty korpusy jsou, nejsou jako moc dobře udělané, takže jsou spíš takové střípky, jo. Jsou spíš jednotlivci, kteří se tím zabývají a často na okraj. Existuje jenom málo jako odborníků, kteří by zabývali lidovým vtipem a anekdotou. To asi není možná nikdo na světě, jo. Taková okrajová věc. Přesto jsou třeba kolegyně Eva Šipečová, ta pracuje v Etnologickém ústavu Akademie věd, vydala, myslím, minulý rok knihu Stretnu sa v lietadle, politický vtip v druhé polovici 20. století a v současnosti, což je komparativní přehled vlastně politického vtipu v Česku a na Slovensku od 50. let do současnosti, včetně memů a mímů. Tak to je nějaký jako individuální fokus, já to nechám kolovat, jak se věnovat jako anekdotě, nějakém širším
nebo dlouhém trvání prostě mnoha desetiletí. U nás jeden z mála odborníků v mém oboru, který se věnoval anekdotě, byl Oldřich Syrovátka, brněnský folklorista, literární vědec. Ten má takovou knihu Folkloristické studie, tam má několik textů o anekdotě. Jo, ale prostě ta anekdota nebyla z mnoha důvodů jako ve středu zájmu jak toho státního plánu výzkumu v minulosti, tak vlastně dnes. Jo, takže nechám kolovat ještě toho Syrovátku tady. A ještě aby toho nebylo málo, existují ale mezinárodní výzkumy, třeba existují vědecké tradice třeba v pobaltských zemích, typicky Estonsko, kde mají obrovské archivy vtipů ze sovětské éry, ale i starší, které mají digitalizované, které byly sbírány vlastně tajně v té akademii věd nebo v těch paměťových institucích a které od 90. let jsou jako zpracovávány, takže existují jakoby třeba velké projekty pobaltsko-polské, které komparují politickou anekdotu v těch bývalých socialistických zemích. Ale nějaký velký výzkum není, jo, každopádně to. Tady je třeba nějaká kniha Polský a český angažovaný humor, to nechám kolovat. A existují samozřejmě i nějaké okraje. Třeba můj oblíbený žánr jsou, tato asi přednáška být nemůže, ale jsou latrinálie, nápisy na veřejných toaletách. To s tím humorem anekdotou trošku souvisí, ale není to jako vtip anekdota. Tady mám třeba, můžu poslat knížku spisovatele Patrika Úředníka Klíče ve výčepu z folkloru VC, což jsou vlastně jakoby takové, to je literární, to není jako odborná kniha, to je taková sbírečka, trošku jako fantaskní, jakoby, je to velice vulgární, omlouvám se, jo, nedívejte se do toho, pokud vás to bude pobouřovat, ale tak to prostě je, ten žánr, ten tak prostě funguje. No, o tom mluvit nebudeme, možná třeba v diskuzi, mám o tom jednu přednášku teda, no, ale on, takový žánr, který vlastně to zaniká dneska. Takže zpátky k anekdotám. Anekdota je tedy něco spjatého s nějakým vlastně kritickým myšlením, paradoxně. Jo. Pokud přijmeme tu teorii té incongruity, ne té katarze, tak vlastně je to něco vlastně sofistikovaného, ta anekdota. A ty dějiny anekdoty minimálně v Evropě to potvrzují. Protože třeba etnologové primárně v minulosti zkoumali hlavně takzvanou lidovou kulturu, tradiční lidovou kulturu venkova, kde se vyprávěly pohádky, zpívaly lidové písně a podobně. A tam anekdotu a vtip toho dnešního typu nenajdeme. Jo. Ještě na konci 19. století v tom venkovském prostředí. Jo. Tam existovalo něco, čemu se říká humorka. To je takový jako divný termín. To vymyslel ten Josef Štefan Kubín, kterého jsem citoval, protože v Podkrkonoší se jako humorným vyprávěním na začátku 20. století říkalo humorka, jako nářečí. Jo. A německy, my mezinárodně používáme spíš ten německý termín Schwank. Jo. A to je taková, to je vlastně předchůdce do jisté míry toho dnešní anekdoty nebo vtipu, to je nějaké humorné vyprávění, které možná jako je antropologickou univerzálí. Je to nějaké vyprávění jako ze života, které ale je často delší než ten dnešní vtip, který používáme, které typicky nekončí jako jednou nečekanou pointou. Jo. Je to prostě vyprávění, které jako plyne, je často delší, těch jako humorných situací tam víc, opakují se, a je to vlastně jako humorná povídka, nebo jak to nazvat. Tohle je něco, co mají téměř všechny kultury na světě, jo, v různých jako kulturních variacích. Ale jako ten sevřený vtip, jako jazykový, opravdu s tou nečekanou pointou, to je jakoby poměrně jako mladá záležitost. Jo. Nejstarší jako velký doklad ten Filogélos. A prakticky vlastně celý středověk a novověk jako tohle neznáme z těch písemných pramenů. Jo. Máme samozřejmě velké množství humoru ve středověkých a raně novověkých textech, ale nejsou to ty vtipy našeho typu. Jo. Máme prostě, typicky je tam něco, čemu říkáme practical joke. Česky-kanadský žertík, tohle je díky trampingu, to vzniklo to slovo, že jo. To je vlastně humor, který vyplývá z nějaké situace. Někdo uklouzne prostě po banánové slupce, no ve středověku asi ne u nás, ale na něčem takovém, jo. Prostě humor vyplývá jako z vtipných situací, ale ten humor vyplývá spíš z nějaké situace, než té incongruity vlastně, jo. To je typické. Pro ten středověký humor je typické to, co ruský literární vědec Michail Bachtin nazývá materiální dole, nebo tělesné dole od pasu dolů. To znamená všechno, co týká lidského těla, od pasu dolů. To znamená sexualita a vyměšování typicky. Jo. To je typické to, co vytváří ten středověký a raně novověký, ale vlastně i ten lidový humor. Tyhle ty situace jsou jakoby vtipné nějakým způsobem. Jo. Ale oni jsou vlastně i symbolicky silné, protože tyhle ty
tyhle ty substance, že jo, vznikající z toho vyměšování a z té sexuality jsou i plodivé nějakým způsobem. Jako hnojivo, že jo, vzniknou z toho jako děti, jo, takže taková zvláštní věc, ale ten humor není jako intelektuální. Ten humor je vlastně spíš jako obsahový a situační. A to, když se podíváme na všechny sbírky lidové prózy u nás, prostě až do začátku 20. století, tak vlastně ty vtipy tam nejsou na venkově. Jsou jako humorné příběhy, někomu rozebrali žebřiňák a složili mu na střeše, jo. Nějaká vtipná postavička místní, stréček křopal, prostě chodil do hospody nebo do šenku a tam prostě zažívali rázné věci, jo. A často ten humor je typicky situační, praktický, jsou to kanadské žertíky, je to zesměšňování na základě třeba genderu, je to hodně o hloupých ženách samozřejmě, že jo, v duchu té křesťanské venkovské patriarchální tradice, je to ponižování žen, židů, kohokoliv, kdo se odlišuje v podstatě, jo, je to takové, a není to ten jako humor. Takže humor, ten vtip a anekdota dnešního typu je intelektuální záležitostí, jo, vypadá, že to vzdělanci. Proto nejstarší cykly vtipů jsou vlastně o tom scholastikovi, respektive později lékařské, právnické, soudní anekdoty, intelektuální profese. Jo, tam vznikají první velké cykly vtipů, vlastně od 17. 18. spíš 18. století dál, kdy je to vlastně profesní humor, podobně jako ty matfizácké vtipy, nějakých profesí, které pracují se slovy typicky, respektive později lékařské vtipy taky. Jo. Ale ty soudní, právnické, lékařské, to jsou nejstarší vrstvy jako té evropské anekdoty a vedle toho vtipy politické o významných osobnostech. V tuhle chvíli asi dobré se rozlišit, jestli existuje rozdíl mezi vtipem a anekdotou. Anekdota v tom širším slova smyslu, to vzniká, to je vlastně ze slova anekdotén, jako nevydané, neoficiální. V tom nejširším slova smyslu anekdota je nějaká neoficiální příběh nebo neoficiální informace. Ty nejstarší sbírky anekdot z raného novověku jsou příběhy třeba o slavných vladařích nebo slavných osobnostech, co jako třeba řekli nebo zažili, ale jako neoficiální, jako střípky z jejich životopisu, které jsou jako často vtipné, ale nemusí být vůbec vtipné. Ta anekdota je neoficiální jenom, jaká neoficiální informace. V tom užším slova smyslu anekdota nějaké humorné vyprávění a v tom nejužším slova smyslu je to samé jako ten vtip moderní. Já budu používat to záměně, anekdota a vtip, a budu mluvit o těch vtipech toho našeho typu. Jo. Takže nejstarší, jakoby ty vtipy byly tedy profesní, zdá se, v Evropě. Lékařské, právnické, soudní. Tohle v určité fázi jako začalo prolínat židovskými vtipy, protože, jak víte, židé nemohli vykonávat řemesla, že nemohli být do jisté doby být v ceších, že jo, nebo gildách, nepracovali v zemědělství a často vykonávali tyhle intelektuální profese od určité doby, jo, minimálně třeba od konce osvícenství. Takže to, čemu se říká židovská anekdota, do jisté míry do sebe absorbovalo jako starší nežidovské, třeba lékařské, právnické nebo jiné intelektuální typy anekdot. Jo? Takže protože prostě ti židé často to jako vykonávali. Jo? A získalo to samozřejmě své specifické kvality. Máme židovské anekdoty, které takové nejsou. Jo? Ale jako je to výraznější, jakoby z hlediska náboženství nebo etnicity u těch židů je to výraznější ten humor. A je tam dřív, jakoby než u těch gojů, u té křesťanské populace nebo jako jakékoliv jiné. Jo? Každopádně vtip jako celospolečenská záležitost, protože my to známe z 20. 21. století jako celospolečenskou záležitost. Každý si vypráví vtipy. Jsou vtipy právě děti na mateřské škole, na základní škole, dospělí. To je hodně mladá věc. Naši etnologové se shodují na tom, že jakoby až v 60. letech 20. století se vtip stal celospolečenskou záležitostí v českých zemích. V 60. letech 20. století. Jo. Protože skutečně na 19. století je to málo. Pozor, byly tam dva mezníky historicky, o tom víme docela málo, jo, ale jeden velký mezník byla první světová válka. Z první světové války máme vlastně první sbírku těch moderních anekdot českých, jo, které jsou docela zajímavé, protože třeba ty vtipy o císaři Vilémovi, z nich se za druhé světové války stanou vtipy o Adolfu Hitlerovi, to je úplně stejný vtip. Jo. A ta zkušenost těch zákopů, kde se stíraly ty třídní rozdíly a stavovské, a zkušenost těch hladových bouří a prostě těch posledních let monarchie a té války přispělo k tomu, že ten původně intelektuální žánr se rozšířil jako víc mezi jako větší vrstvy populace. Protože když jdeme toho Čapka ještě, že to je 1926, myslím, 31 možná ten text přírodopisu anekdoty, tak tam to vlastně by dneska asi nešlo vydat už ten text. Jo? On tam třeba říká, že ženy nemají smysl pro humor a ženy si nevyprávějí vtipy. To
odráží to realitu té první republiky, jo, kdy humor byl především doménou mužů a jako vzdělaných mužů spíš. On dokonce říká, že dělníci nevyprávějí vtipy, tovární dělníci, oni mají ty practical jokes, ty kanadské žertíky, on tomu tak neříká, pošlou prostě učně pro bublinky do vodováhy, jo, nebo udělají nějakou takovouhle legraci, ale ta anekdota tohle našeho vtipu podle Čapka, to samozřejmě není nějaké reprezentativní, prostě není mezi těmi manuálně pracujícími lidmi, jo, a dodávám, nebyla ani na tom venkově, jo. Ještě v roce 1968 píše Jaromír Jech, anekdota je městský, je v poměrně mladý, na český venkov se dostala v posledních letech, jo, v roce 1968. Jo. Takže ten Čapek, dneska to zní až jako prostě nekorektně, ale ono tak asi bylo, jo, protože ten vtip, podobně jako fáma je veřejná věc, ten vtip si vypráví lidé v kavárnách, v té době spíš v kavárnách než v hospodách, jako ty vzdělaní lidé. A tam ty ženy mají jako v mnoha věcech omezený přístup. Jsou tam nějaké ženy, třeba umělkyně nebo tak, jo? Ale typicky aktivně nevyprávějí ty vtipy. Jo? Jako spíše poslouchají, chichotají se u toho, jak píše Čapek, tak ošklivě. Jo? On jako vůbec je takový zlý, ten Čapek v tom. Jo? Říká, že ty ženy nemají smysl pro humor a že místo těch vtipů mají ty klepy a pomluvy. Jo, že to vlastně, že pomlouvají ty, jo, to je takové, samozřejmě Čapek nebyl žádný etnograf, on asi jako k tomu lidu měl poměrně daleko, jo, byl vlastně buržoázní člověk, jo, středostavovský, takže těžko říct, ale jako hezky to ukazuje tu dobu, jo, jakože, že skutečně, jakoby, nelze říct, že by ty vtipy jako nebyly mezi tě, jako celospolečensky rozšířené, ale pořád tam ještě bylo to, že to je spíš taková intelektuální záležitost. Spíš ta pražská kavárna než vesnická hospoda. Jo? V těch 20. 30. letech jsou ty vtipy. Existovaly ale spojnice. Jedno z nich je, to už jsem zmínil, trampské hnutí, tramping. Tramping je velice významný. Díky tomu máme třeba to slovo kanadský humor. To mysleli trampové vlastně. Ty practical jokes nebo ty žertíky praktické, to mysleli trampové, že? Protože tam oni tu dobu kanadskou, že? Jako hráli se na ty Kanaďany, na ty dřevorubce. Podobně i běžná slova jako kecky. Že? To je obuv značky kec, kterou nosili trampové v té době. Ale vlastně i to ahoj, že jo? Což je v celém světě námořnický pozdrav. Jo. A zavedli trampové, protože trampové byli zároveň vodáci první, že? Když jezdili na těch lodičkách, na těch řekách, se zdravili ahoj podle těch námořníků a zlidovělo to, což je jako zvláštní, jako jsme jediný národ na světě vedle Slováku, ty používá to ahoj pro pozemský jako běžný pozdrav, jo? To je díky trampingu. To vytlačilo to nazdar české, které propagovali Sokolové a které bylo ještě výraznější, to už jako tolik se neříká. Pak máme to čau a takhle, že jo, čus a ty moderní, ale takže ten tramping je velice důležitý pro tu moderní českou kulturu, že jo, máme kanadskou noc na škole v přírodě a letním táboře, tak je z toho trampingu, jo. A tramping je důležitý pro ten humor, protože trampové byly dominantně hnutí dělnické mládeže, jo, mladí lidé, kteří pracovali hlavně v továrnách, kteří prostě o víkendech, nebo ty byla jenom neděle volná vlastně, jezdili prostě na ten tramp. Ty lidé ze střední vrstev měli letní byty, kam jezdili třeba typicky s rodinou. Jo, oni jezdili jako takhle, ale zároveň podstatnou část toho trampingu tvořili studenti gymnázií a středních škol, popřípadě vysokých škol, kteří společně s těmi jako učni a tovaryši a těmi továrními dělníky mladými jezdili. A tady došlo podle mě u nás takové zvláštní jako synkrezi spojení jako toho jako praktického dělnického lidového humoru s tím intelektuálním humorem. Protože víte, že mezi trampy bylo mnoho jako umělců dobové avantgardy, hlavně levicové. Jo? A kteří tam vnesli taky ten abstraktní rozměr do toho humoru. Takže to ta trampskou anekdotu, tak je vlastně velmi sofistikovaná. To jsou prostě ty kameňáky nebo absurdní vtipy, které pracují s tou inkongruencí. A to je vedně vliv těch vzdělanců na to nějakým způsobem. Jo? Takže ten tramping je takovým jako katalyzátorem toho českého humoru, že se hodně jako, nebo toho vtipu, že se rozšířil. A obrovský zlom je druhá světová válka. Teď nedávno vydala Akademie věd dějiny české literatury za protektorátu. Já jsem tam psal kapitolu o lidovém humoru za protektorátu. A to je prostě, během toho protektorátu ten lidový humor exploduje. A ten vtip toho dnešního typu se stane skutečně téměř celospolečenskou záležitostí, minimálně v těch městech. Jo. Toho si všímají i tajné služby, jak Sicherheitsdienst, tak když se podíváte do archivu bezpečnostních složek, jako německá tajná služba, tak četnictvo. Všímají, že jsou agenti i jako západních a sovětských mocností, že mezi lidem jako se ty vtipy jako šíří, vyprávěny veřejně, vypráví se najednou i ženy, vypráví se prostě v tramvaji a je to věc, která je jako celospolečenská. Ono to vyplývá také z toho, že ta psaná čeština
byla v té době omezována, že byly dvojjazyčné názvy ulic, němčina byla preferována, literatura byla omezována nějakou cenzurou, jo, vydá, a prostě ta mluvená čeština, ta orální tradice, ten ústní jazyk, byl nějakým ostrůvkem jako svobodné, nekolonizované češtiny a ten vtip to mohl, podobně jako další věci, ta šeptanda, že jo, flíster propaganda, jak říkali nacisté, šeptaná propaganda, fámy, jakoby legendy, pověsti, to velice zkvétalo, jo. A takže i hned po konci války, vlastně v roce 1945 vychází, myslím, 6 sbírek anekdot protektorátních, hned jakoby byl tom obrovský hlad, když to stalo literárním žánrem najednou, jo, že to vydal a první vyšla dokonce v červnu 1945 ta sbírka. Jedna vyšla, ta protektorát se směje, vyšla dokonce ještě ilegální, jako ilegální tisk na konci roku 1944. A to taky pomohlo jako zlidovění těch vtipů. Tyhle ty tištěné sbírky anekdot vlastně pomohly. I ti, kdo to neslyšeli nějakým způsobem, si to mohli číst. A ta druhá světová válka v našem případě toho protektorátu je obrovský zlom, ale bylo to i tak jinak. Třeba moje kolegyně Katrin Stocker v Norsku ukázala, že třeba během té druhé světové války, během té nacistické okupace došlo ke stejné věci, že ten vtip a anekdota, což byla původně jako městská, vzdělanecká věc, se během té okupace stala jako celospolečenskou, jo, díky té druhé světové válce. A ta 50. a 60. léta už to, ten vtip pak proniká jako do dalších oblastí nebo míst, kde prostě jako nebyl. Jo. Takže řekněme o těch 50. 60. a 20. století, ten vtip je celospolečenským žánrem, jak to zná asi většina z nás. Zajímavé období je normalizace u nás, 70. a 80. léta. Ten vtip jako začne být výraznější, zdá se, než v 60. a 50. letech, respektive jako lidovější. Jo. Ta 60. léta mají takové ty sofistikované anekdoty, ale ta 70. a 80. léta znamenají návrat vlastně do značné míry vtipů, které kolovaly za války. Ty stejné vtipy, které vyprávěny za druhé světové války ve 40. letech, se vypráví v 70. a 80. letech do jisté míry. Jo. Což rozhodně nemůžeme srovnávat ty režimy ohledně represivnosti nebo tak, ale ten zeitgeist, ta společenská situace byla podobná. Ty vtipy se hodně jakoby vrátily, jo, nějakým způsobem. Objevily se i nové třeba, ale vrátily se jak ty politické vtipy, tak ty vtipy o zvířátkách třeba, které byly za války, pak zmizely, objevily se v 70. letech a podobně. V 90. letech 20. století došlo k určitému úpadku vtipu, jo, po roce 1989. V médiích se často řešilo, že vtipy zanikají, jo, zvlášť politické vtipy. To byla částečně pravda. Jedním důvodem byla ta devalvace té politické anekdoty, jo, že vznikly prostě ty vtipy, které se vyprávěly někde v hospodě, na hraně mezi přáteli, najednou prostě byly na Nově v nějakém televizním pořadu. A samozřejmě vtipy o komunistech nebyly už tak vtipné v roce 92 jako v roce 88, že jo, jako to nebylo, tak ten kontext nebyl tak vtipný, že jakoby zaniklo ty politické vtipy. Oni nezanikly úplně, jo, třeba vtipy o bývalém prezidentovi a dlouholetém premiéru Václavu Klausovi, to je třeba jiná politická postava u nás, o které vyšly dokonce dvě knihy vtipů. Z níž tak teda je to jedna kniha, která má dvě vydání. Většinou nejsou moc vtipné, některé asi napsali na Hradě, mi přišlo ty vtipy, ale tak přibližně jedna třetina těch vtipů jsou autentické vtipy, jako opravdu, které byly vyprávěny o Václavu Klausovi, který tomu napsal, myslím, předmluvu k tomu druhému vydání. Jo, takže, ale každopádně obecně se má za to, že ty 90. léta, první léta milénia nového byly přiznamené úpadek vtipů. Jo. Podle mě trochu jako s nástupem sociálních sítí, elektronických sociálních sítí, se vtipy trošku vrátily. Výrazně tedy v podobě těch takzvaných memů nebo mímů, tedy nějakých jako typicky jako vtipů kombinujících obraz nějakým textem šířených na elektronických sociálních sítích, což je dominantní forma vlastně humoru u jako mladších generací dnes. Jo. Ale oživily se, zdá se, po roce 2010, nemáme úplně jako přesná data, i ty vyprávěné vtipy. Tohle je dost těžké zjistit. Jo. My máme pořádné jako velké reprezentativní sociologické výzkumy na velkých vzorcích, takže my přesně nemáme jako ta čísla. Ale evidentní je, když jako nějaký publicista třeba píše o vtipech, tak vychází hodně z té své zkušenosti a své sociální bubliny. Jo, že skutečně třeba takový ti liberálně orientovaná, jak to nazvat, dneska pražská kavárna, ty vtipy tolik jako neměla v 90. letech. A
Trošku se naopak vrátili třeba s nástupem Miloše Zemana na Hrad a v posledních 10 letech, jo, ta politická anekdota, díky nějaké ideologické a politické preferenci těch lidí, jo, ale v těch 0. letech to třeba nebylo tolik 90. letech. Ale to je bublina těch lidí, jo, jako těch publicistů. Když jdeme třeba typicky do nějakých profesí, třeba zdravotníci, typicky jako zdravotní sestry, ošetřovatelé, tam to bylo vždycky, jo. Taková ta povolání, která pracují třeba s lidským životem a smrtí, hraniční povolání, policisté, hasiči, jo. Tam tyhle ty vtipy byly vždycky nezávisle na té bublině těch publicistů a té pražské kavárny a jsou i generační jakoby záležitosti, že? Máme určitě generační kohorty, tyhle ty vtipy žijí hodně, od hodně starých lidí se vyprávějí pořád, po lidi středního věku, mého věku i mladých a to se liší i geograficky. Jo, máme skutečně třeba základní školy, kde jako žijí vtipy, třeba i v rámci Prahy a děti mají si vyprávějí, mají tam jako pořád ty námětové cykly vtipů, které byly v 90. letech a máme školy, kde si děti jenom prostě posílají memy a mýmy na mobilech, jo, že vlastně, takže to je to velice heterogenní ta situace, jo. Nemáme skutečně jako velký průřez a podobně jako u takových podobných témat, který každý jako z nás vlastní žité každodennosti a má pocit, že o nich něco ví, je člověk v zajetí té své předsudečnosti, jo, že ví třeba, že chodí někam a se vypráví vtipy, tak má pocit, že ty vtipy jako žijí a naopak a nemusí to tak být. Jo. Rozhodně obecně ty vtipy jsou trošku na ústupu, ty slovní. Díky těm elektronickým sociálním sítím a memům a mýmům. To asi ano, nějakým způsobem. Na druhou stranu jako došlo určité oživení té politické anekdoty, řekněme v posledních 10-15 letech u nás, která jako stagnovala v 90. letech a na počátku milénia. A rozhodně vtip asi nezanikne. Zdá se ale, že tu mluvenou anekdotu do jisté míry potkal osud jiných kulturních prvků, které jakoby ta majoritní kultura mainstreamová trošku odvrhla a tyhle ty, minimálně teda v Evropě nebo u nás, tyhle ty kulturní fenomény spadají typicky historicky k ženám a dětem. To stalo třeba pohádkám, že pohádky byly původně žánr pro dospělé a od určité doby se to stalo jako spíš literární výchovný žánr spjatý jakoby s domácností, s rodinou, s ženami a hlavně dětmi. Dalším příkladem je třeba památník, že jo? Vy to znáte asi jako dětský památník na základní škole, ale ještě za první republiky to byla spíš záležitost středoškoláků, měli ty památníky, jo. Typicky jako dívek teda, na střední škole, že si jako vzali ty památníky. A historicky to má velice dlouhou genealogii, před těmi středními školami jsou to vlastně měšťanské salony, kdy vlastně lidé chodili do salonu a podepsali se té paní domů do toho památníku, jo. Tak to už je tak úpadková fáze té ženskosti a domácnosti teda, ale úplně počátek těch památníků jsou nějací potulní studenti putující po Evropě v raném novověku, kam jejich oblíbení profesoři na těch univerzitách píší jako nějaké vzkazy. Popřípadě někdo tam hledá kořeny ještě v nějaké rytířské kultuře, jo, turnají, že něco takového bylo na konci jako středověku, ale každopádně ty památníky spadly dneska k dětem, jo, už vlastně už za druhé světové války v podstatě, nebo v 50. 60. letech a ty vtipy mají podobnou trajektorii, zdá se. Jo, třeba vtipy, které jsem si já vyprávěl jako dospívající, jako teenager, třeba, jako, že bylo třeba 15, 18, dneska si právě děti na základní nebo dokonce mateřské škole tyhle ty cykly. Že upadá to prostě jakoby níž. Jo. Tomu my v etnologii říkáme takým ošklivým slovem Gesunkenes Kulturgut, pokleslé kulturní dědictví. Ve smyslu ne pokleslosti nějaké žánrové, ale prostě, že určité prvky, které ta jako dominantní mainstreamová kultura odvrhne, začnou jako padat jakoby k tomu lidu, což historicky byl třeba venkov, ale dneska jsou to spíš ty, jako, ani dneska ani ne ty ženy díky feminismu, ale spíš ty děti dneska. Jo. My to vidíme i na nějakých slohových věcech, že jo? Třeba selské baroko, no je to pěkné, že jo? Ale je to 300 let potom, co bylo baroko jako v módě v té slohové kultuře. Jo? To je nějaké 19. století, to je nějaké opoždění, ty věci padají z opoždění a mají nějaké nové funkce. Jo? Zároveň tyhle procesy je dost těžké sledovat jako napříč jazyky a kulturami. Já třeba, když jsem byl dospívající, tak jsem třeba měl rád vtipy o Somálcích. Znáte je někdo? No. Vtipy o Somálcích. Vyprávíte se někdo ještě?
z mé zkušenosti je to spíš dneska dětská záležitost, jo, ale ne, prostě, a to třeba mělo přesně, kdy to vzniklo. Ty vznikly v polovině 90. let, že jo, během humanitární krize v Eritreji a v Somálsku, kdy vznikly díky mediálního zpravodajství, kdy lidé viděli prostě na vlastní oči to obrovské utrpení, tu humanitární katastrofu jako v těchto afrických zemích a viděli to prostě nafouklá bříška těch dětí hladovějících a ty hladovějící lidi a z toho vznikl ten velice cynický, krutý, černohumorný cyklus vtipů o Somálcích nebo somálských vtipů, který byl velice jako populární. A který, to je zase zajímavé, v západní Evropě, v USA do značné míry zanikl. Tam už to neexistuje, ani mezi dětmi. Jo. Ale u nás to pořád existuje. Jako i dospělí si to vyprávějí. Jo. Mě třeba potěší nějaký dobrý somálský vtip, když někdo jako přinese. Ne, že by to bylo tak aktuální dneska, jo. Ale třeba když dneska v Americe řeknete, jako, řekněte mi nějaký somálský vtip, tak o čem to bude dneska? Kdo jsou Somálci dneska ve zpravodajství na internetu? Piráti, že jo? Přepadají ty prostě obchodní lodě, že jo? Jo, a takže ten Somali joke dneska je spíš jako, tady vlastně používá to incongruitu, nebo incongruenci, to je Somálec dnešní a má třeba papouška na rameni nebo dřevěnou nohu, jo? Spolu je to významnou doménu jako klasického piráta z literatury, prostě ostrova pokladů, jo? Takže novověkého piráta s tím dnešním moderním somálským pirátem a z toho je ten humor nějakým způsobem, jo? Ale u nás typicky ve střední a východní Evropě pořád přežívají ty Somálci v podobě těch hladovějících Somálců z 90. let. Jo. Což je zajímavé. Tím se dostávám ke dvou věcem. Jak vznikají tyhle ty tématické cykly anekdot. Tohle je specifický typ anekdot, který britský sociolog Christy Davies, to je přední znalec vtipu, on se k tomu dostal tak, že má rád Jaroslava Haška a Švejka, začal se zabývat teoreticky vtipem. Jo, já jsem to jako k němu nepřinesl, ten má třeba jokes and targets, vtipy a jejich cíle. O kom se vtipkuje vlastně, jo, v nějakým mezinárodní perspektivě. A ten třeba tvrdí, že tyto somálské vtipy jsou specifickým typem humoru, který generuje mediální zpravodajství. To je cynický vtip, který se vlastně dělá legraci z lidského utrpení. Ale on říká, to není vlastně jako cynismus nebo krutý vtip. Kritika těch vtipů směřuje na vlastně absurditu masových komunikačních médií, jako byla televize v 90. letech, dneska na internetu, jo, která nás nutí zaujmout nějaký emocionální postoj. Jo. Sedíme prostě doma v obýváku, pijeme pivo a najednou tam vidíme vlastně hladovějící Somálce. Ty lidi vůbec jako neznáme, nevíme, kdo to je, ale i ten moderátor s tiší hlas začne tak jako tragicky vyprávět, strašlivá humanitární katastrofa v Somálsku, já nevím, kdo to je, jo. A najednou nás to nutí zaujít tomu nějaký jako zúčastněný postoj, ještě tím obrazem, strašně brutálním vizuálním věmem, že jo, který je strašně emocionální a opravdu to je jako strašná věc. A pak najednou je jingle a je reklama na prací prášek. A nebo sitcom, přátelé. A najednou se máme zase smát, jakoby, jo. Nebo si koupit ten brací prášek. To je absurdní, říká Christy Davies. A proto vzniká ten humor, je to jako vlastně kolektivní, jako cynická reakce na to, že nám jako ordinují ta masová komunikační média nějaké účastenství na něčem, k čemu nemůžeme mít. Asi bychom měli mít obecně účastenství, ale to absurdní. Je to kritika té prezentace, nikoli v toho obsahu. Jo. A podobné věci třeba byly to je docela zajímavé, teď jako zkoumáme, ve 40. letech, když se zveřejnili pravda o nacistických koncentračních táborech, když se jako v těch filmových týdenících prostě pouštěly strašlivé záběry těch hromad jako mrtvých, vyhublých lidských těl, jo, a těch plynových komor. A tehdy vznikl podobný cyklus tipů o utrpení vězňů a židů v koncentračních táborech. Jo. Někdo se tady trošku směje, ano, já jsem taky vyprávěl na základní škole v 80. letech, židovská olympiáda, že jo, prostě první cena je zupenka do plynové komory, jo. Velice kruté vtipy. Vlastně já jsem ani nevěděl na základní škole, kdo jsou židé, jo. Ten humor vyplýval jenom z toho, že to je jako extrémní utrpení, skok přes osnatý drát, že jo, žid se opaluje na střeše, přijde k němu SSák, žijde, co tam děláš, chytám bronz, no pojď dolů, budeš chytat olovo. Jo? Tyhle ty kruté vtipy a taky to reakce na to absurditu, válka skončila a teď vidíme ty hrozné věci, je to strašné, jo? Týká se třeba našich blízkých, ale jako to jsou mediální vtipy, jo, vlastně, jako vznikají z masových komunikačních médií, z filmového zpravodajství, později z televizního zpravodajství. To jsou typicky něco, čemu se říká disaster jokes. Angličtině. Vtipy o neštěstí. Vybuchne raketoplán, Challenger, Columbia, objeví se vtipy, 11. září, objeví se vtipy, jo, prostě mediálně šířená katastrofa,
která je podávaná často nějak jako vlastně jako moralisticky, že máme plakat nebo být účastní toho, generuje tyhle ty vtipy. Jo. Povodně u nás typicky, několik těch vlný povodní, že? 1997 na Moravě, 2002-2013, obrovská vlna jako krutých vtipů. Že? Co je největší odvaha? Jít do hospody v troubkách a poručit si utopence. Jo, třeba pamatuju, jo, v době, kdy jako bys tam utopili nějací lidé skutečně, že jo, Pražáci mají chaty na zadarmo, že jo, přijedou jim prostě ty domy sem, jo, vlastně to je jako, a to jsou vtipy, které vlastně reagují na masová, na prostě tragédii v médiích, smrt Ivety Bartošové třeba, jo, prostě tam už bylo zaděláno na to, že to bude jako humorná postava, že jo, tím mediálním zpracováním toho pozdního života a to třeba vyvrací to, že dneska jsou vtipy na internetu, jenom já jsem třeba, mám spáchal sebevraždu, ještě to nebylo na internetu, no už to bylo na internetu, protože bylo to zveřejněno, ale ještě nebyly třeba na Facebooku vtipy o tom. A já jsem měl v Brně šalinou a tam nějaký dvě holky si vyprávěly už první vtip o sebevraždě Ivety Bartošové. Třeba půl hodiny potom, co to bylo, jo, že to vzniklo velice rychle v ústním podání dřív než na internetu. A pak jsem to viděl na Facebooku třeba za 3 hodiny, ten vtip. Jo. Takže vzniká to pořád a ty disaster jokes jsou specifickým typem jako humoru. Jo. Ty vznikají z masových komunikačních médií. Tím se dostáváme, kde se vtipy berou. To řešil už Karel Čapek. Jo, to nikdo samozřejmě jako neví. Jo. Podle židovské tradice existují třeba v Haliči, existovali nějací moudří rabíni, kteří vymýšlejí vtipy údajně. Je to možné. Jo. Každopádně velká část vtipů není vlastně nová. Jo. Jak jdeme hlouběji do historie, zjistujeme, že normalizační vtipy vlastně jsou jakoby přeznačené protektorátní vtipy. Protektorátní vtipy jsou vlastně do značné míry přeznačené vtipy z první světové války. Vtipy z první světové války jsou vtipy třeba z pozdního Rakouska nebo Rakouska-Uherska a takhle najdeme mnoho historických jako precedentů. Jo. Proč tomu tak je? Karel Čapek přirovnává vtip ke kometě. Jo. Že kometa, která prostě se přibližuje k Zemi po eliptické po protáhlé dráze, třeba Heliova kometa jednou za 84 let, nebo nevím jak často, jo. A prostě ta kometa přiletí a do té doby, než existovala astronomie, tak lidé nevěděli, že to je ta stejná kometa, která po 84 let se vrací. To byla pokaždé nějaká nová hvězda, která věští neštěstí, že bude válka, to nějaké špatné znamení. A stejně to s tím anekdotou. Jo. Dneska nějaký mladý člověk slyší vtip o Miloši Zemanovi, tak mu přijde, že to je super nový vtip, který musel vzniknout dneska. Musel ho vymyslet na Miloše Zemana, protože to úplně se hodí k němu, k jeho způsobu vyjadřování, k jeho politice. Jenže stejný vtip já třeba znám o Gustavu Husákovi z 80. let. A starší lidé třeba o někom jiném. Jo? Takže to je ta kometa, ten efekt té komety, že ono se to vždycky vrátí po nějaké dlouhé době a objeví se nová mladá generace, která nezná ty staré vtipy. Nebo lidé účelově zapomínají ty vtipy, jsou oživovány, ale prostě tohle způsobuje to, že ty vtipy se neustále vrací. Oni nekolují kontinuálně. A to se týká i třeba těch městských legend a fám, ale vtipů ještě víc, ale oživují se prostě. Jo? Že ta kometa prostě přiletí. Čapek říká, že nějaké vtipy se vrací po 10 letech, nějaké po 30, nějaké po 50 a možná existují vtipy, které se vrací jednou za 10 000 let. No to nevíme, to asi ne, že nebyla ta civilizace tehdy, asi, ale to je jako velká vlastnost toho vtipu. Jo. I ten internet, mě to třeba až jako překvapuje, jak ty staré vtipy se dneska jako objevují znova. Jak ale ty vtipy vznikají ve skutečnosti? Jako? To my jakoby nevíme, že jo. Třeba Hugo Haas, ten prvorepublikový herec, třeba tvrdil, to máme v nějakých rozhovorech, že tehdy po pražských kavárnách kolovalo asi 5 jako velice jako peprných anekdot a on tvrdil, že je vymyslel. Jo. A ke každé anekdotě můžeme najít jako předlohu z 19. u dvou dokonce 17. století z českojazyčných pramenů. Takže buď to si je Hugo Haas jako vymyslel, to nemůžeme vyloučit, jo, té polygeneze, to vzniklo prostě náhodně, jako ty vtipy jsou často jako jednoduchý útvar, on to můžete vymyslet jakoby nezávisle, jo, ale nebo to prostě někde slyšel, četl, zapomněl na to, nebo se chtěl prezentovat jako, že on to vymyslel, jo, a bylo to takhle. Samozřejmě vtip je vlastně podobně jako folklor, je prostě virulentní. Jo. Vy můžete uměle vymyslet vtip, víme, jako, co ten vtip dělá vtipným. Jo. Máme i takové téměř jako laboratorní studie na nějakým omezeným vzorcích, kde se ty vtipy jako vymýšleli a šířili. Ale to, že ten vtip se stane jako zlidový, stane se opravdu kolektivním vtipem, to je jako mystická věc vlastně. Jo. Respektive není mystická, je to prostě sociální věc. Máme obrovské množství proměnných, obrovské množství prostě recipientů, obrovská audience, obrovské množství kanálů, které
kterým se to šíří. Takže my nevíme všechny ty jako proměny, které způsobí, že nějaký vtip, který třeba někdo vydá v nějaké knize nebo se ocene v nějakém filmu, zlidoví a stane se jako lidovým vtipem. To je podobně jako u těch městských legend, pověstí, u písní, které zlidoví, jo. Tam jako nemáme možnost sledovat v přímém přenosu to šíření toho textu, jo. My víme, jakým způsobem ten vtip se jakoby mění, jo, Němci říkají krystalizacion gestalten, jako krystalizace, jo, že jako krystalizuje, určité věci se zvýrazňují, obrušují, pokud ten vtip je moc složitý, tak se zjednoduší nějakým způsobem, jo, jako ty mechanismy známe, ale v přímém přenosu to kromě sociálních sítí sledovat nejde. Na sociálních sítích to vidíme, ta digitální folkloristika to nedělá, digitální folkloristika to dělá na pověstech a konspiračních teoriích, že ukazuje, jak se určité významové domény, třeba nevím, Bill Gates, nebo slova, jo, Bill Gates, Afrika, nevím, virus, Čína, 5G sítě, najednou v těch příspěvcích na sociálních sítích začnou propojovat, jo, a prostě, že lidé dávají do stejného, jakoby, příspěvku tyhle ty věci, tyhle témata, a že třeba, a nakonec z toho depopulace třeba, jo, že se zniží populaci Bill Gates jako lidskou, jo, a v určitém smyslu se to propojí a najednou prostě Bill Gates jako vymyslel prostě COVID, který vypustili v Číně a 5G sítě slouží k tomu, aby ten COVID se šířil výrazněji najednou, jo. My vidíme, jak se to propojuje na těch velkých korpusech dat, ale proč se to děje? To je jako dost těžké jako zjistit. Jo. Rozhodně to není jenom nějaká dezinformace nebo trolí farmy. Je to trošku spontánní kolektivní proces. Jo, tohleto. A u těch vtipů je to podobné. Jo. Prostě v určité společenské situaci něco začne být vtipné. Ty vtipy o zvířátkách začnou být vtipné, protože nemůžete říkat si vtipy o uprchlících ze Sovětského svazu, kteří prchají před stalinskými čistkami, nebo o uprchlících z nacistického Německa. A když mluvíte o zajících, kteří utíkají ze Sovětského svazu, tak to můžete říct najednou. Jo? A v tuhle chvíli začne být atraktivní najednou ten vtip a začne se šířit. Takže tohle my moc jako nevíme, podobně jako té městské legendy nebo fámy nebo konspirační teorie, my velice dobře víme ty základní ingredience, co to má mít, tu strukturu, ale jestli to ujme, to je opravdu záhadná věc. Protože jako nemáme prostě tolik dat, abychom to mohli nějak jako relevantně sledovat. Ty sociální sítě a ta digitální folkloristika k tomu má dnes již prostředky tedy, jo, ale vtipy oni neskoumají, nebo mýmy dneska memy moc, jo. Ale samozřejmě díky té digitální stopě my to, jakoby to dokážeme nějakým způsobem sledovat. Takže dneska jsou vtipy globální. Jo. Jak jsem mluvil o tom, že vtip v tom užším slova smyslu je intelektuální původně jako žánr, jo, založený nějaké inkongruenci, propojování nějakých významových propojování významových domén, tak tohle je dneska globální věc. Ten jako euroamerický humor je vlastně po celém světě a vtipy a mýmy mají všechny kultury na světě. Zanikají kvůli tomu nějaké historické jakoby, formy humoru. Jo. Obvykle tvrdíme, že všechny kultury na světě mají mýtus, pověst a pohádku, jako tři základní žánry, jo, podle antropologů. Mýtus jako nějaké posvátné vyprávění o vzniku světa zavazující, pověst jako nějaká lidová historie nebo zpravodajství a pohádka jako nějaká zábavná fikce. Ale pokud existuje čtvrtý žánr, tak je to nějaká jako anekdota nebo humorka. Jo. Jsou nebo byly kultury, kde ten humor byl výrazný. Typicky třeba na Havaji. Jo. Havajská kultura tradiční měla velice rozvinuté anekdoty jiného typu, než jsou ty naše vtipy. A to dneska zaniklo, že ten na Havaj, tak mají ty vtipy našeho typu amerického, jo, nějakým způsobem. Podobně třeba některé části Pacifiku jiné, jo, původní Američané, některé ty národy mají něco hodně podobného těm našim vtipům, jo. Ale tohle dneska zaniká pod nadvládou té jako euroamerického analytického vtipu vlastně, jo, který máme my, který je dominantně slovní, jo. Ty vtipy jsou vlastně slovní. Ale samozřejmě vyžadují určitý kontext, že jo? Jsou lidé, kteří neumí vyprávět vtipy, jako třeba já, jsou lidé, kteří umí vyprávět vtipy, jsou lidé, kteří já nerozumí vtipům, jo, z nějakého důvodu. A to je vlastně intelektuální slabina, podle tohohle. To není jako slabina v smyslu pro humor, takže jim nepřijde vtipné to propojení nějakým způsobem, jo, což jako extrémně to vlastně nějaká jako intelektuální deficit, jo, jako ten absence smyslu pro humor, jo. Samozřejmě, ale ten smysl pro humor
humor na absence může být i jako kulturní, že některé vtipy vám přijdou nevhodné, vás pobouří jo, nějakým způsobem. To samozřejmě jako je. Jo. Jaké jsou druhy vtipů? Máme klasifikací obrovské množství. Jo. Každopádně určité vtipy jsou jako třeba Rolf Breidnich, to byl německý etnolog, řadil vtipy podle toho, podle typu konfliktu, který popisují. Jo. Konflikt, typicky třeba jeden, velká část typu je konflikt s jazykovou normou, konflikt s jazykem. Jo. Jsou to typicky třeba, to jsou slovní vtipy, prostě, že, jako, že pracují s jazykem dvěma významy. Pak je konflikt s logikou, to jsou třeba vtipy o Chucku Norrisovi, jo, který třeba někoho zmátí, dřív, že se narodí. Jo. To není jako možné, že jo. A je to, to jsou ty, anebo ty kameňáky, absurdní vtipy. To je konflikt vlastně s logikou, nikoli v jazykovou normou. Pak máme konflikt s nějakou realitou, jo. Že něco jakoby nemožné, ale jako ne tak absurdně, jako s tím narozením Chucka Norrise. A typicky velká část vtipů je konflikt s nějakou náboženskou, kulturní, etnickou jako realitou, jo. Že typicky velké cykly vtipů jsou o něčem, o čem se jako o čem by se nemělo vtipkovat, o posvátných sakrálních věcech. Jo. Třeba ještě za první republiky u nás byly hodně rozšířené vtipy o farářích, jak mají tu kuchařku farskou. A to dneska už není tak silné prostě, jo, protože to není jako tak významná věc, jo, nemáme tolik věřících. Ale třeba v mnoha jako muslimských zemích vtipy o imámech jsou jakoby velice oblíbené. Jo, nebo nějakých náboženských postavách, protože to je jako výrazná věc té každodennosti a je to, ten vtip si pohrává často s tabuizovanými věci, zakázanými věcmi. Máme ale pořád vtipy o sexu, že jo, a tyhle ty věci o nevěře, protože to je něco, co jakoby je trošičku tabuizované, nějaké vtipy jako třeba o těch postižených lidech nebo Somálcích, jo, že nějaká jako typicky u těch vtipů je nějaká nepřímá úměra, čím nějaké téma je jako tabuizované nebo málo využívané ve veřejném prostoru, typicky v masových komunikačních médiích, v televizi, v rozhlase, anebo i v běžné komunikaci, jo, tak o to více je v těch vtipech. Jo. Nebavíte se většinou o vyměšování nebo nějakém extrémním sexu jako s lidmi na veřejnosti, ale ty vtipy jsou hodně o tomhle, jo, o takových extrémních věcech, které nemůžete vyjádřit jinak než v tom vtipu. A ten vtip vás zároveň zbavuje odpovědnosti. Že jo. To je sociálně velice zajímavé. A jsou třeba zajímavé výzkumy, které ukazují, jak třeba ty vtipy naopak třeba přispívají k šíření třeba nějakých negativních stereotypů a rasismu a xenofobie. Protože vlastně vy asi nepůjdete někam a říkat o nějaké třeba etnické skupině, že to všichni zloději a kradou a nemejou se. A když to je vtip o Romech, jo, anticikánský vtip, tak to vám to jako v mnoha kontextech prostě projde. To není váš názor, že Romové prostě zneužívají sociální dávky, nebo to je prostě vtip, jo, oni jsou takový. To mám třeba zajímavé výzkumy, že třeba mezi homosexuály gay hodně kolují vtipy o homosexuálech, které jsou vlastně protihomosexuální, jo, to může jít i proti té skupině vlastně, jo. To je strašně zajímavá věc. Každopádně taky se to historicky mění, jo. Třeba a kulturně, jo. Třeba ve Spojených státech amerických do nějakých 60. a 20. století bylo běžné říkat vtipy o Afroameričanech, o černoších, nebo mají ten Polak joke, vtipy o přistěhovalcích z východní Evropy, to jsme v podstatě my. Jo. Což dneska už není vtip jakoby o Polácích, to je taky obecný vtip, dneska to mají spíš děti, ten Polak joke. Jo. Ale to třeba bylo běžné vtipkovat o jakoby etnických, rasových a náboženských menšinách do nějakých 60. 70. 20. století. Dneska je to nemožné, jako ve většině kontextů, určitě ne v masových komunikačních médiích, kromě třeba stand-upu v nějakém kontextu nebo tak. Jo. Ale ty etnické, rasové, náboženské vtipy nahradily třeba ty blonde joke, vtipy o ženách. Jo, to je zajímavé, že tohle se může jakoby vtipkovat, jo, o ženách. Není možné vtipkovat o nějakých sexuálních minoritách, třeba o homosexuálech, ale je možné vtipkovat o chudých lidech vlastně třeba, jako třídní rozdíly. Jo. Sociální rozdíly jsou třeba dneska akceptované, ty etnické, náboženské, rasové ne, ale ty třídní ano, ty hlbilí zradneci prostě, jo, bílí cikáni u nás. Jo, to jako můžete říct, jako ten třídní jakoby vtip je vlastně akceptovatelný společensky. Jo. Takže o tom hezky mluví právě ten Christy Davies, dneska dezoláti, že jo, makaci prostě, tyhle ti lidé, jo, to vlastně akceptovatelné. O tom mluví hezky Christy Davies, ten má tu slavnou knihu, vlastně za Jokes and Targets, kdy vlastně ukazuje, že velká část moderních anekdot
je o nějaké konkrétní skupině, o které se vtipkuje, třeba ty hloupé blondýny. Jo. A zároveň tvrdí, že každý jako větší národ má nějakou skupinu, o které se vtipkuje. Jo. Jsou to jako tři typy skupin. V rámci Československa tehdejšího, tam má jakoby české vtipy o Slovácích a to úplně nesedí. Respektive nesedí na dnešní situaci, ale něco takového existovalo. Jo. Hlavně během normalizace, že byli ty povinní Slováci, že jo, v každém podniku a tak. Ale ty bačovské vtipy taky nejsou, to je taky něco jiného. To je původně intelektuální humor, který pak jakoby zlidověl. Ale typicky jsou to třeba vtipy v Anglii o Skotech, jo. Ale úplně typicky třeba americké vtipy o venkovanech, o rednecích, o hillbillies. Jo. Základním jako typem tohohle vtipu, nebo skupinou, o které se vtipkuje, a teda o tom nějakou tabulku, kde ukazuje různé národy světa, prostě typicky je nějaké etnikum, nebo skupina lidí, nemusí být etnicky definovaná, nebo nábožensky, která žije na nějaké periferii toho národa, nebo toho státu. Jo. Na venkově typicky, v horách, na okraji. Jo. Často používají nějaký starší, zastaralý způsob života. Často mají dialekt nějaký. Jo. A typický příklad jsou ty hillbillies, třeba v Německu frýsové, jestli znáte, vtipy o frýsech. Jo. To je jako jiný jazyk, součást Německa, žijí prostě na těch ostrovech. Jo. A v Sovětském svazu v Rusku čukčové, jo, prostě nějaký jako nějaké sibirské etnikum, jo. A tohle je jedna skupina vtipů o jako vlastně a on ukazuje, že hlavním jako tématem těch vtipů je hloupost těch lidí, respektive nekompatibilita jako s tou civilizací, že oni jsou prostě hloupí, nevzdělaní, jsou to prostě venkované burani, vidláci v různě kulturně definovaných aspektech. A to mají třeba Australané o Novozélanďanech, jo, a podobně. Ukazuje to prostě na mnoha samozřejmě nevychází často ani žádné reality jako sociální, že by ti lidé takový byli, jo, ale integrálně je tam hloupost těch lidí, jo, že jakoby hloupí. A tohle má kořeny už v tom jako raně novověkém humoru o sedlácích, jo, a venkovanech. To už tam jako vidíme, jak ten humor, jako, že sedláci jsou vlastně hloupí. Jo. To je jedna skupina. A ti lidé se ale často odlišují od toho majoritního etnika. Minimálně tím, že žijí na okraji, často mají nářečí, nebo něco podobného, žijí trošku jiným způsobem života. Druhá skupina je naopak integrovaná do té majority. Ty lidé vypadají, mluví stejně jako ta majorita, integrovali se, ale v něčem jsou trošku jiný. Typický příklad v Evropě, střední, východní, západní Židé. Jo. Je to etnikum, a to etnikum typicky je velice dobře integrované, asimilované a ekonomicky úspěšné. Jo. A jsou vtipy o nich. V Anglii historicky to byly Skotové v raném věku. Ty vtipy o Skotech vznikly takhle. Jako, tuhle roli ve východní Evropě a dál hrají Arméni třeba místo Židů. Jo, jako tohleto etnikum, jo, asimilované. A ty vtipy mají trošku jako jinou kvalitu a tyhle vtipy často etnikum vezme za své. Jo, že to jako třeba ti Židé nebo Arméni nebo ti Skotové, že se právě sami o sobě, že to jako sebeidentifikační znak. A třetím typem těch cílů, těch vtipů, jsou nějaké specifické skupiny, se kterými jsou spojovány nějaké domnělé vlastnosti. Němci třeba militarismus. Jo. U nás třeba pokřivená sexualita, nebo Američanů, že Němci jsou jako prostě zvrhlí v něčem. Jo. A to často nemá vůbec žádnou vazbu jako na realitu, ale taky stereotyp, který se prostě spojí s určitými etniky. Jo. A to je různé, to už, ale každopádně ta hloupost, jakoby, a taková ta jako přetvářka, že se tváří jako být jedněmi z nás, ale úplně nejsou, pořád si drží nějaké ty vazby, to jsou jako základní vlastnosti těchto skupin, o kterých se vtipkovalo historicky, jo, minimálně v tom euroamerickém prostoru. Máme samozřejmě i cykly, které třeba u nás vznikly poměrně pozdě. Zdá se, že třeba vtipy o Romech, takzvaná anticikánská anekdota, jako dominantně začala být hodně rozšířená až v 90. letech 20. století. V souvislosti prostě s anticikanismem politickým a větším vlastně přítomností Romů a romské problematiky v masových komunikačních médiích. Ne, že by vtipy o Romech nebyly v 80. letech a 70. A nebylo tak velké téma. Jako dominantní, jako to, jak je ta jsou ty vtipy dneska rozšířené a vlastně vtipné, jako to vzniklo v těch 90. letech, ta xenofobní, jakoby rasistická vlna, protože třeba, když se podíváme na starší humorné příběhy o Romech z 19. století, nebo ještě na pohádky, tak to je úplně jiné. Tam ten Rom je pozitivní postava vlastně. Jo, ti lidé jako vnímali, že ten Rom jako mluví jinak, jako že má tmavší barvu kůže, že tak třeba trošku krade. Ale byla to prostě sympatické, protože sympatie, že jo, té kolektivní kultury lidové byla vždycky proti těm pánům, že jo, proti těm bohatým lidem, sedlákům,
doktorům, že jo, farářům. A ten Rome uměl velice dobře přechytračit tyhle ty elity, jo, nějakým způsobem. Takže ty pohádky, třeba Rom v pohádce je pozitivní postava, jo. Trošku jako směšná, třeba humorná, ale jako lidé s ním sympatizují, jo. A tohle se radikálně třeba změnilo v těch 90. letech. On taky to není původně o Romovi. Jo. Ty humorná vyprávění o Romech v české pohádce a lidovém folkloru, to je původně v 17. století postava vysloužilého vojáka nebo sedláka, o kom se vypráví. Ten Rom se tam dostane až spíš jako během osvícenství, jo. Jako do těch příběhů. Ale takže jsou jako různé proměny. Ta antikánská anekdota je vlastně třeba docela vtipná. A to je třeba zajímavé, jo. Člověk vlastně jako psychologicky. Člověk třeba nemusí být úplný jako rasista nebo vůbec, jo. Ale ty vtipy jsou prostě vtipné někdy, jo. Tady promlouvá podobně jako u těch městských legend a folkloru ta kolektivní kultura vlastně, jo. Že vy sami jako nemáte třeba nic proti Romům, jo. Můžete pracovat třeba v romské neziskovce, pomáhat jim, ale stejně jako je to vtipná věc, protože v té naší kultuře je to vtipné prostě obecně v té mainstreamové, jo. To jako to je, takže v tomhle tom případě to studium těch anekdot a vtipů vlastně zajímavé, že ukazují nějaké kolektivní jako rysy té naší kultury, jo. Může to být samozřejmě i profesní, že jo, třeba prostě typicky, jo, u nějakých hraničních profesí, já třeba kamarádku, co pracuje se závislými lidmi, jako adiktoložku, a ty mají úplně nejbrutálnější vtipy o závislých lidech, jo, prostě. A úplně hrozný, úplně dehumanizujou ty vtipy, jo, jakože jsou to úplně prostě jako stroje a úplně jako je to strašně zlá věc, ale přitom ona jakoby drtivou část svého profesního života pomáhá těm lidem, jo. Tohle by napovídalo té katartické funkci vtipu, jo. Protože my to třeba vidíme vtipy o 11. září, jo. Tím já jsem třeba dráždil Američan, když jsem studoval v Americe v roce 2005, že tam jako nebylo moc dobré jako říkat ty vtipy o tom 11. září ještě v roce 2005, jo. U mnoha kontextech, jo. Že to je jako takové znevážení, jo. Jako bychom dělali vtipy třeba o Leninovi v roce 72, jo, jako někde říkali do televize. To bylo takové, že to jako by museli všichni být jako prostě tak jako tupuje tu mít, jo. Ale třeba kolegové to zkoumali, kdy se objevily první vtipy o 11. září, v té extrémní situaci toho národního smutku. Bylo to 14 dní potom, a to většinou tak platí. To byl ten Challenger, Columbus, tyhle ty národní tragédie americké, platí u nás, jo. Ty povodně byly trošku rychlejší, my taky víc cyničtější než ti Američané, jo. Ale ty byly jako několik dnů, 10-14 dní, než se objeví jako exploze jako vtipů o tomhle, po tom povinném smutku nebo tom šoku. Ale pozor, to je celospolečenské rozšíření vtipů. Ti lidé, kteří, ti záchranáři, hasiči, policisté, kteří zasahovali v těch budovách 11. září, tam to bylo už druhý den, ty vtipy. Jo. Ty lidi, kteří vyprošťovali ty těla, jo. Tam ta situace byla tak extrémní, že oni potřebovali nějakou tu katarzi a jako takový inside joke nevyprávěli to doma těm rodinám, jo. Ale mezi sebou si to prostě vyprávěli, jako tyhle ty vtipy. A po těch 14 dnech se rozšířili mezi jako běžnou populaci. Jo. Takže jsou různé také mikroskupiny, subkultury, kde to jako musíme studovat jako opravdu empiricky na místě, protože to, jako tohle je dost skryté a je to často. Jo. U těch katastrofických vtipů to máme dobře. U mnoha katastrof jako zdokumentované, trošku u těch povodní u nás, taky ty nejhorší vtipy o těch troubkách a takhle měli ty první ty záchranáři a ty dobrovolníci, kteří tam byli. Vlastně i to tornádo na Moravě, ty první vtipy měli tam ty lidi, co byli přímo na místě a pak se to objevilo. Ty sociální sítě to trošku zrychlují, ten internet, jo, že ty vtipy jsou jako dřív, jo. A ty první, že byly spíš politické, že tam byl třeba pan premiér a fotil se tam, tak to byly ty vtipy spíš o tom, jako bez začátku. Ale takové ty drsné vtipy, jako, že to je jako legraci z těch lidí, kteří tam zemřeli nebo byli postiženi, to, jako je, to většinou má nějakou setrvačnost, jo, jako společenskou. Takže tohle ale opravdu napovídá, že ta katarze má nějakou, jako na té společenské úrovni, jako smysl. Tohle určitě existuje, že jo. Máme třeba knihu od Ferdinanda Utice, Humor v terezínském koncentračním táboře, který třeba říká, jak velice jako intenzivně kolovaly vtipy mezi těmi vězni v koncentračním táboře. Podobné studie máme jako v zahraničí z jiných vyhlazovacích táborů, jo, v dnešním Polsku. Takže skutečně, a tohle je něco trošku jiného. To není jako disaster joke, to je šibeniční humor. A tady jsme velmoc, protože první jako vědeckou studii o takzvaném šibeničním humoru napsal český sociolog Antonín, teda český Obrdlík, byl brněnský sociolog, který na počátku protektorátu byl v protektorátu, pak utekl do Ameriky v druhé polovině války a vydal v americkém sociologickém časopise, což v té době byl prestižní sociologický časopis,
Taky slavný článek Gallows Humor, šibeniční humor, o sociální funkci anekdot. Jo, a vlastně o tom, jak se lidé v protektorátu vyprávěli vtipy, jo, během té nacistické okupace. A to do dneška je vlastně základní studie sociologického výzkumu vtipu v represivních režimech. Všechny sociologické základní příručky, učebnice to jako citují toho Obrdlíka. Ale to není vlastně moc dobré, jo. Je taky spíš popis. Jo. Ale je to taková jako hezký dobový popis, protože on odjel dřív, než ty vtipy explodovaly v druhé polovině války protektorátu. On byl ty první fáze, jak se to jako šířilo. A o tom vlastně víme nejvíc, jako díky němu a mnoha dalším, jak se to vlastně měnilo. Jo, že byla třeba ta vlna polských vtipů, když nacistické Německo napadlo Polsko, tak se vlastně objevily polské vtipy, jazykové vtipy, jak se něco řekne polsky. Že jo? A to žije dodnes, to asi znáte. Jo? Ale tohle opravdu jako masově se rozšířilo během té, a to je také zajímavé, jo? Že vlastně člověk by řekl, že lidé budou fandit jakoby těm Polákům proti těm nacistům. To samozřejmě, že ne, protože oni byli naši nepřátelé do jisté míry, nebo ty vztahy nebyly úplně růžové, že jo? S tou první republikou. Ale prostě, jak se řekne třeba polský ježek, Kaktus Pochodovi, že jo. Jak se řekne třeba generál Syrový, že jo, předseda generálního štábu, který neměl to jedno oko, že jo, měl tu pásku. A jak se mu řekne generál Syrový polsky? Žižka Ušusovi. Že jsme nebojovali na rozdíl od Žižky s těmi nacisty, jo. To je taková dobová věc, Žižka Ušusovi, jo. A to do dneška přežívá jako spíš nějaký dětský jazykový vtip. Podobně slovenské vtipy, jak se měl řekne slovensky, se objevily masově během slovenského národního povstání v roce 1944. Jo, jako je legraci vlastně z těch Slováků, jak jezdí na těch žebřiňácích proti těm tankům, jakoby v těch vtipech, jo, a s tou slovenštinou. Podobně třeba v 70. 80. letech se objevily masově do dneška existující japonské vtipy, jak se řekne japonsky, sekretářka Omako, že jo, a takhle, čínsky a korejsky. Jo, a maďarské vtipy taky. Jo, to vlastně tohle jsou další normalizace, kdy se objevují tyhle ty vtipy. Jo. Takže třeba pro ten český vtip, já už se blížím ke konci, máme takové jako historické vrstvy, kdy nějaký tematický cyklus se rozšíří, jako celospolečensky. Polský vtip, slovenský vtip, korejský vtip a pak se udrží jakoby. Čím se lišíme od jiných zemí blízké střední Evropy je, že u nás to vydrží často. Jo, třeba ty somálské vtipy jsou prostě pořád, jo. Ty polské, slovenské vtipy jsou prostě pořád nějakým způsobem, jo. Typicky je to věc, která je, jako, zdá se výraznější pro střední a východní Evropu. Typicky pro země, které byly součástí nějakých multietnických impérií, mnohonárodnostních říší, Habsburská monarchie, carské Rusko, Osmanská říše na Balkáně, jo. Tyhle ty jako nesebevědomé národy, nebo mladé národy, které vznikly, no my jsme tam byli jakoby království, že jo, jako byli jsme nějakou státnost, ale prostě tam je větší citlivost jednak na ty jazykové vtipy, protože ty mnohonárodnostní impéria byla více jazyková, že jo. Dominantním jazykem Rakousku byla němčina a maďarština, v carském Rusku ruština, v osmanské říši turečtina a řečtina, jo, jako jazyk elit. Takže jakoby ta zkušenost z více jazyčností přispívá k tomu, že ty jazykové vtipy jsou tady víc než třeba v západní Evropě, ve Francii. Jo, těch monolingvních jako národe, kde dominuje jeden jazyk, Francie, Velká Británie a podobně. A s tím souvisí vlastně i jako to, že ty lidé uměli většinou tady dva až tři jazyky, jo, jako v minulosti, teď už to tolik není. A na to pak navázala jakoby ta druhá světová válka. Zase nějak, kdy ta němčina se vrátila v jiné podobě, ne v podobě toho Rakouska, ale toho nacistického Německa, toho veřejného prostoru. A pak se to vrátilo znovu po roce 1968 v podobě jako ruštiny a dominance jako sovětského impéria tady. Jo. Takže souvisí i ten socialismus má velký vliv na to. Jo. Jako ty země střední Evropy, které byly pod multietnickými impériemi a které zažily zkušenost jakoby nacistické totality a státního socialismu, mají výrazně vlastně jazykové vtipy a na politický vtip. Jo, politický vtip není na západě tolik rozšířený. Ten je rozšířený typicky v represivních režimech. Máme studie z Iráku, z Koreje severní, jo, z mnoha zemí. Tam, kde jako lidé mohou mít jenom pocit, to nemusí být pravda, že vtipy jsou jako zakázané politické, nebo že jako se nesmí vyprávět, tak už jenom ten pocit stačí k tomu, aby se rozšířili. Jo. Dneska ten pocit mohou mít lidé třeba kvůli nějaké politické korektnosti domnělé, nebo něčemu takovému, jo, nebo cenzuře, ale tohle byl střední a východní Evropu trošku vymezuje takový jako ráj vtipu, jo, na rozdíl té západní Evropy nebo jiných částí zemí.
nyní částí světa, pardon. Jo, že tady to je jako hlavně ten politický vtip. Takové to schéma, sejdou se tři prezidenti. Jo, sejde se prostě Miloš Zeman, Donald Trump a Vladimír Putin. To je typické pro východní a střední Evropu. Ne, že by to nebylo v západní Evropě, ale je to třeba i v Německu, jako, ale to je také typické. Nebo setkání příslušníků tří národů. Sejde se Američan, Rus a Čech. Jo. Tohle třeba často vnímáme velice mylně, že to je nějaká typicky česká záležitost, nějaký český humor, nějaké švejkovství, a to vůbec není pravda. Stejné vtipy jsou v Německu, je to Rus, Američan a Němec. Ten vtip je úplně stejný. Jo. Jako, mají to méně ti Američané, ale taky to mají trochu. Jo. Typicky Češi potom střední a východní Evropu, ty menší národy, ale v Německu je to taky třeba tohleto. Jo. Ten Němec, ten malý, jakoby. A tak to historicky mění. Že jo. Dneska je to Rus, Američan, Čech, ale historicky to byl spíš Rus, Němec, Čech, nebo Čech, Francouz, Němec, typicky třeba. To se měnilo v 19. 20. století. Jo. Tohle je studená válka, vlastně Rus a Američan a Čech. Jo. Což se taká aktualizovalo vlastně, že tady to je znova ta situace do jisté míry. Jo. Ale každopádně to se jako mění. Každopádně pro náš prostor, zdá se, Dagmar Klímová o tom třeba píše, ale taky ta data nejsou úplně jako relevantní, že u nás je velká tendence jako petrifikovat ty tematické cykly, jo, ty Somálce a tyhle ty politické vtipy, že u nás to vydrží déle z nějakých důvodů. Jsme vlastně konzervativní a tradiční oproti západní Evropě. A to souvisí i s nějakou jako historickou pamětí asi, že tady je větší důraz na historii, jak lokální, tak národní, jo, a vnímání sebe sama v nějakých historických kontextech. A také proto, že tady nebylo bezčasí, že tady byly velké přervy, prostě konec studené války, že jo, jako rok 68, tohle lidé na západě zažívali jinak, jo, tyhle ty věci. Jo, ne, tak, že ta historie opravdu vstoupila těm lidem do obýváků často, tady častěji, v té střední a východní Evropě. Ve východní Evropě ještě daleko výrazněji, že jo, jo, než třeba u nás. A možná proto tak silné, že jo. Máme takové do dneška živé cykly, třeba jako Rádio Jerevan, že jo. Já si tak dlouho myslel, že to je český vynález a to je ruský cyklus, že jo. To mysleli v Sovětském svazu Rusové, je to ruský humor jako intelektuální. A k nám se dostalo Sovětského svazu, jo. To zkoumali třeba američtí kolegové už v 80. letech, to Rádio Jerevan, ty vtipy, a právě dokázali, že v Rumunsku to třeba zkoumali, tak mohli jezdit v té době, že to dostalo z toho Ruska, jo. Takže člověk by se měl u těch vtipů uzavřít, jako otevřít tu svoji bublinu, protože je to často jako jinak, než si myslíme, jo. Jako podobně jako ty vtipy o Chucku Norrisovi, já si třeba myslel, že to jsou jako české vtipy, které dělali legraci z té americké pokleslé populární kultury, ale vznikly v Americe samozřejmě, jo, velká část těch vtipů, jo. Je to vtipy podobně jako pohádky, velká část folkloru je prostě globální, jo, do jistý míry. A vždycky byla mezinárodní, jo, jakoby. Můžeme mluvit o těch českých specificích, asi bychom mohli, můžeme mluvit o těch středovýchodoevropských specificích, asi bychom mohli, ale vždycky najdeme to, že ty vtipy jsou jako i jinde nějakým způsobem. A dneska v době internetu a sociálních sítí jsou po celém světě. Úplně jsem jako nemluvil o jiných, nebo málo jsem mluvil o jiných humorných tradicích, že je veliká jako intelektuální škola, která tvrdí, že třeba na Dálném východě v Ázii není humor našeho typu, v Číně a v Ázii. Můžete říct, že třeba buddhismus má nějaké prvky našeho humoru, ale to není jako humor. Jo. A není to úplně pravda, víme třeba, že v Tibetu nebo v Číně jako byly humorky, mají postavu nějakého toho trickstra nebo šibala, u nás to byl i Hloupý Honza, tam to byl, tam se jmenuju prostě různě, Hodža Nasreddin, je to jako v muslimském prostředí na Balkáně, takže to tam jako určitě bylo, ty tradiční humorky a anekdoty tam byly, ale ten vtip toho našeho typu tam zřejmě nevznikl v Ázii. Jo. Mají tam sofistikované formy inkongruence, jaké koány, nebo prostě jako v poezii, nebo v nějakém jako myšlení, ale nemá to ten humorný efekt primárně. Má to efekt nějakého poznání třeba, jo, osvícení, nebo něco takového, ale není to ten vtip. Jo. Zdá se, že tam nevznikl ten odstup. Jo. Podobně, no třeba ta jako muslimská tradice třeba v severní Africe je dost podobná té naší, jo. Třeba ty pohádky jako Tisíc a jedné noci jsou stejné jako ty naše, to je stejný kulturní okruh, ten Mediterán, okolí Středozemního moře. A subsaharská Afrika, ten humor je tam taky jiný, takže tato forma humoru, zdá se, známe ji opravdu, asi začíná s tou filozofií, možná nebo už v tom Egyptě teda, objevuje se v tom starověku, v knižní podobě, tedy v tom makedonském období, určitě v tom Římě, a první jasný doklad je ten Filogelos, 4. 5. století. Je to evropská věc, která se díky kolonizaci a globalizaci rozšířila do celého světa, takže ty vtipy našeho typu
si vypráví lidé po celém světě, ale zdá se, že to je původně stejně jako filozofie a to západní kritické myšlení, ze kterého vzniká moderní věda, je spíš, zdá se, jako evropský vynález, ovšem skořený v nějakém širším Mediteránu. Jo? Minimálně u těch vtipů, protože i Egypťané něco takového měli. Jo? V Mezopotámii nevíme, víme, že měli třeba bajky, jo? Mezopotámii. Takže každopádně, já už se chýlím ke konci, takže děkuji vám za pozornost. Omlouvám se, že to nebylo moc vtipné, ale to asi být nemělo. A těším se na případnou diskuzi. Děkuji. Tak já moc děkuji za velmi zajímavou přednášku. A tak ještě než se pustíme do diskuze, tak připomenu, že tady máme tuto knihu, kterou dáme za nejlepší otázku v diskuzi. Zatím z těch knih, které jsme poslali, tak se nám vrátila jenom tahle, takže se zeptám, jestli ji měli opravdu všichni. Zasneme. Měli ji všichni? Myslím, že skončila tady. Poslali dopředu. Takže ji neměli všichni? Ne, tady mám dobrá, tak měli nám pokračovat. Aha, dobře. Tak a ještě teda připomenu příští pátek, kdy tady budeme mít Vladimíra Kopeckého astrobiologickou přednášku o využití Ramanovy spektroskopie v kosmických sondách. A ve středu bude výjimečná přednáška od 19 hodin z USA, taky vlastně astrobiologická o výzkumu Venuše a Marsu. A ještě jsem zapomněl říct, že teda po přednášce máme zase jako tradičně zamluvené stoly tady v nedaleké restauraci na Křižovatce, takže kdo chce, tak tam s námi potom může jít. Tak už vidím, že se tady byly nějaké ruky, takže myslím, že první se hlásil Petr. Jo, já se jenom zeptám na takovou věc, co mě tam zaujala ohledně rasismu ve vtipech a tak. Tak jestli tam není ten rozpor, že rasismus je v zásadě součástí naší kolektivní identity, ne vlastně naši individuální, jestli to tam nehraje nějakou roli. No určitě, tam snažil nějak tak neuměle říct, jakoby v těch vtipech se vyjadřuje spíš to kolektivní, než to individuální. Jo. Takže ty lidé často, ten rasismus samozřejmě do jisté míry přirozená věc, že nějaký jako atavismus, vymezování se vůči nějaké jiné skupině a ten humor, který vlastně jakoby není progresivní vlastně, jo, ze své podstaty, protože folklor není nikdy jako progresivní, on spíš jako uchovává nějaký starší vrstvy kultury, jo. Tak ten rasismus tam má, jestli takhle to myslíte, jo, to prostě je kolektivní věc spíš, jako ta kultura je prostě jakoby rasistická v uvozovkách. Spíš jsem myslel, jestli tam nehraje roli takovej ten jako osobní postoj versus ten kolektivní, jestli to není jako ten... No tak jako zdá se, zlom v tom, který způsobí vlastně tu vtipnost. Jo, takže to byla ta inkongruence, jakoby. No to vlastně taky trochu, že? Protože jako ty lidé vlastně vědí, že to je ožahavé téma a že se trošku si pohrávají s tím, že by mohly být považovány za rasisty, když to vypráví, že? A ten velký humor toho je, že vlastně to není jako dobrý to říkat, že dneska, jo. Kdyby jakoby, jsme se úplně všichni shodli na tom, že prostě Romové všichni kradou a jsou zlí, tak to není vtipný. To je popis nějaký, že jo. Musí to být něco, takže to je už na hraně nějaký sociální psychologie tohle. Já nejsem psycholog, jo, jak tohle vlastně funguje, jo. Ale víme, že jakoby ta hraničnost tam musí být a jakoby tu kolektivitu těžko měříte, že jo, tu individualitu, jo. A je tam bylo i třeba nějaké sebeprezentace a přetvářky, že to lidi třeba dělají, že se tomu nesmějou, jo, ale přijde to vnitřně vtipný, to je těžko jako nějak budete jako empiricky dokumentovat, že jo, u tohohle. Jo, ale víme, jako, my to můžeme jako na těch velkých datech, že ty vtipy se objevily v těch 90. letech a evidentně těm lidem nějak konvenují teďka. Víc než v roce třeba 81. Jo, nějakých důvodů. Těch důvodů může být mnoho, že? To my jako nevíme. No, ale skutečně to je spíš nějaký psychologický, sociálně psychologický výzkum. Jo. Já jsem folklorista, dělám ty texty. Jo. Ten kontext je pro mě těžko jako uchopitelný. Děkuji. Tady je další otázka. Dobrý večer, pane doktore. Já bych se zeptal, jestli je typické pro ty střední a východoslovanské národy víc než pro jiné státy převádění toho humoru někdy skoro až těch anekdot do nějaké hudební nebo nehudební, řekněme, zpívané podoby. Mám na mysli takové ty od pasu dolů, ty písničky, jak se jmenoval, Karel Jaroslav obrátil Kryptadia, prostě Kryptadia. Geniální věc, že to ve třech dílech vyšlo po revoluci, nikoho jiného by to nenapadlo. Já moc děkuji, já si myslím, že není jako tohle na rozdíl od toho politického vtipu a jazykového vtipu není úplně typické, tohle je prostě jako všude nějakým způsobem. Já tam třeba z USA
tam mají třeba hodně jako žákovského školního humoru v podobě jako písniček, no, parodii na americkou hymnu nebo těch písniček, takže já to bych nevnímal nějak specificky, ale obecně ta etnologie dneska je hodně opatrná ohledně nějakých národních nebo etnických specifik, jo, jako čačeských nebo i slovanských, jo. Spíš ta historická zkušenost těch represivních režimů je asi třeba důležitější než ten jazyk nebo ta kultura, jo. Ale jako ty rozdíly vidíme, jo, třeba vtipy o utrpení Židů v koncentračních táborech můžete vyprávět u mnoha lidí u nás a v Bavorsku třeba, nebo nějaký částek Rakouska, ale třeba v Berlíně ne, jo. To severní protestantské Německo je už je trošku jiná kultura, kde, samozřejmě záleží jak kde a kdo, ale jako třeba jsem studoval ve Štýrsku v Grácu na postgraduál a ten humor měl úplně stejný, fakt jako takový ten prostě rasistický, fekální, jo, úplně jako my, ale třeba ty Dolní Rakousy nebo v té Vídni už to bylo takové jako jiné trochu, jo, ač to blíž nám vlastně, jo, takže ty kulturní rozdíly jsou jako zajímavé. Obecně zdá se, že bývalé katolické země jsou jako mají drsnější humor než ty protestantské, jo. Víš co, to je severní a jižní Německo, jo, že jako tady se vyspovídáte a jste v pohodě prostě asi, jo. A u těch protestantů je taky taková větší jako důraz na tu pravdu a na tu opozici dobrá a zla. To máte jako třeba, že jo, že daleko víc, třeba kolega Hroch, že jo, zkoumal, třeba loupežnictví je daleko rozšířenější v katolických zemích než v protestantských, jo. Že to je jako nějaká rozvolněnost, řekněme, určitá morálně etická, a ta historická věc samozřejmě, jo, jakoby. Ty ortodoxní země jsou na to podobně, jo, třeba Rusko nebo Ukrajina, tam ten humor, a tam to vychází spíš zase z toho socialismu, asi zdá se, a z toho represivního režima carského Ruska, jako, jo, který v něčem byl jakoby srovnatelný komparativně s tím Rakouskem třeba, jo. Takže jestli takhle jsem mohl odpovědět, jako zajímavá věc, vlastně málo kdo se to zaměřil na tu jako hudební nebo písňovou stránku. Neřekl bych, že to je víc tady. Takhle, je to víc prozkoumané. My máme, tak nás tyhle ty věci zajímají prostě, jo, jako ten Obrátil. Takže my víme hodně o těch bizarnostech, než třeba jiné národy, jo, než třeba Francouzi. Ty to vlastně nemají moc velkou tradici tohohle sbírání. My máme velikou tradici, my Rusové, Němci, ale i ti Anglosasové, ty to mají taky rádi, jako. Takže takhle, jestli... Děkuji, tady byla další otázka. Děkuji, dobrý večer. Bych měl teda otázku, černý jméno mé. Děkuji za přednášku, určitě nevadí, jestli vám nepřišla dostatečně vtipná. Já jsem tu před lety sám měl přednášku, o které myslím, že byla jedna z nejhorších, protože mi bylo špatně, nechtěl jsem ji zrušit, a teda myslím, že moje přednáška o porušování lidských práv možná byla vtipnější, ale to je jedno úplně. A já bych se chtěl zeptat jednak, jak jste hovořil o té politické satyře, jestli byste se k tomu mohl vrátit, trošku to rozebrat, například z toho pohledu, jestli je pravda, že s tím, jak je přehršel informací díky sociálním médiím, na tomu, že politici třeba jsou na Twitteru, tak jestli opravdu zaniká politická satira, tak jak jsme ji znali v 90. letech, prostě falešné zpravodajství, typu Teletele a podobné pořady. A potom ještě jsem si všimnul, takhle vy jste hovořil o té šibeniční anekdotě o šibeničním humoru, ale myslím, že tady nepadlo sousloví černý humor, že jsem si dělal čárky pokaždé, když zaznělo ani jednou, tak já bych se chtěl na to zeptat, jestli třeba z odborného pohledu, jak to jako definovat, jestli se tomu někdo zabýval, jestli je to nějaké vyrovnávání se smrtí, proč se to jmenuje po mně a podobně. A taky tu jako nezaznělo, třeba jestli teda Češi smějící se bestie, jestli opravdu my jsme v tomhle nějak výjimečný národ. Stejně tak třeba si myslím, že tady musí dneska zaznít jediný vtip, ve kterém se dá bydlet, to je Brno, že jo? Že děkuju. Děkuju, omlouvám se teda. Já třeba jsem učil v Brně na Masarykově univerzitě a moji studenti sbírali vtipy o Pražácích v Brně. Jako podle mě nejsou moc vtipné, že já jsem z Prahy, ale jich asi 7, jo. Jako 7 základních vtipů a z nějakou variace. Takže začnu teda tím od konce. My dneska jsme velice jakoby opatrní u těch národních specifik, jo. Jakoby z hlediska literatury, politické satiry na internetu, u nás je veliká tradice jako literárního humoru a takže my to máme toto velkou citlivost a máme tendenci říkat, že nějaká naše národní charakteristika. Je to velká otázka, jo, jakoby. Třeba i ten hloupý Honza je prostě všude, jo. Dume Hanes, prostě Janko, jo. Jack, to není nic, jakoby to je prostě všude po celé Evropě, ale některé národy
respektive jejich jako národní hnutí a obrození z toho udělali ikonu. My jsme si udělali ikonu z toho humoru z nějakého důvodu. Ne během toho národního obrození, ale později. Takže máme pocit, že to jakoby nás nějak definuje, ale já si myslím, že ne. Víš, co definuje jakoby menší národy, utlačované národy, národy, které měly komplikovanou historii, ale já si myslím, že to je do jisté míry mýtus. Jakoby, jo? Na té kolektivní, folklorní úrovni bych neřekl, že jsme nějak jako větší vtipálci než někdo jiný. Pouze si to víc všímáme prostě. I ty odborníci u nás to víc všímají. Jo. Takže já jakoby, nemám jako tvrdá data, ale myslím, že tak jako sebeprezentace. My jsme to zvolili, jako že jsme to my, ti vtipálci, a dost lidí to tak bere, třeba Poláci. Že jo. Jo. To taky nebylo, že jo, jako ještě v 90. letech, že ten vztah k těm Čechům byl jiný než třeba dneska, když je to populární. Ale prostě dneska oni mají pocit, že je hrozně vtipný. Já třeba umím polsky plyně, jezdím tam. A oni jsem třeba, když tady nikdy nebyli, tak mají pocit, že tady budou se celou dobu smát, když tady budou. Jo. Vidíte depresivní lidi, jak se sedí v hospodě a mlčí. Tak vlastně, jakoby, jo, to je to taková nálepka trošku, jo. Jako to pivo, jo. Když to pivo je trošku starší, taky máme už třeba z raného novověku nějaké věci. Takže jako, je tady proto větší citlivost, je to víc zachycováno, víc se to jako prezentuje, jo. Dokonce třeba v 50. letech cíleně vyšla kniha Český Honza, dělali můj kolega folklorista Jiří Horák, kde se sbírali pohádky o hloupém Honzovi, které jsou po celé Evropě. Od Irska, no až po Indii v podstatě. Pane doktor, ano? Hloupý Honza, takže buchta heroje. Jo, no, může se to, takže jako myslím, že není nic specifického. Dneska politická anekdota je těžké s tím Twitterem. Dneska jsou ty hodně názorové bubliny a ty echo chamber, že vlastně třeba proto si možná myslíme, že v 90. letech nebyly vtipy. Oni byli, ale jakoby prostě třeba ti lidé, kteří nebyli spokojeni s tou změnou režimu, z mnoha důvodů, jako, a vtipkovali, a my jsme to prostě neviděli jenom. Jo? Dneska to vidíme na těch sociálních sítích, jakože jsou lidi, kteří prostě mají rádi nějakého politika a ty vtipy o němu nepřijdou vtipné, polarizuje to společnost. Jo? Takže už není, za té normalizace zdá se, z těch etnografií víme, že vtipy o komunistech se vyprávili všichni, včetně komunistů. Jo? Včetně prostě i agentů tajné bezpečnosti. To prostě bylo vtipný, že jo. Každý se mohl vymezit proti tomu režimu. Má to jako jedno téma. Dneska se to jako dělí, jo. Je hodný prostě Babiš nebo Petr Pavel nebo kdo. Jo, a teď jsou vtipy na jednoho a jo, už se to jako polarizuje a ta společnost potřebuje, a to nebyl čas, ale potřebuje jakoby jakou jednotu, jo. Takže prostě tu představu represivního režimu, což dneska jako není společenská shoda na tom, kdo je vlastně ten tím terčem těch vtipů. Možná kromě těch Romů, jo, nebo těch Somálců, nebo něčeho takového, jo. A ještě, pardon, ještě jste ptal něco na začátku úplně? Já myslím, že tu politickou satirou ta existence... To existuje, ale má to jinou podobu, že na Twitteru, jakoby, že byla nějaká kreslená satira, podobně to existuje, ale je to prostě rozděleno politicky, ideologicky, ta společnost je rozdělená od roku 2013 nebo 14 extrémně, jako česká, nejenom česká, a to tomu humoru jakoby škodí, protože ten humor musí mít nejmenšího společného jmenovatele, jakoby, jo, a když ta společnost se neschodne na nějakých základních věcech, tak vlastně ten humor jakoby se rozděluje na nějaké cykly, jo. Za ty druhé světové války vlastně máme doklady třeba od SD, stranicistů, že vtipy o nacistech si vyprávěli i nacisté. Jo. Dokonce ty nejvíc těch vtipů proti Hitlerovi a o nacistech k nám přinesli Němci. První sbírka, česká sbírka vtipů proti Hitlerovi a proti nacistických vtipů vyšla v Karlsbadu, dnešní Karlových Varech v roce 1933. Dritte Reich im Brennglas, zognamte Dritte Reich im Brennglas, takzvaná třetí říše pod drobnohledem. A to vlastně byli emigranti antifašističtí, kteří utekli před Hitlerem a vydali ty vtipy v Karlsbadu, v Karlových Varech. A i ten obrdlík hezky ukazuje, že ta antinacistická anekdota, která potom byla říkána jako naše česká, náš český vzdor proti Němcům, přesně uprchlíci po Anschlussu z Rakouska. Anschlussu Rakouska sem, jo. Takže to bylo mezinárodní. Takže vnímat to jako národně je dost problematické, jo, jakoby. Podobně i to Rádio Jerevan, taky já jsem třeba vnímal, že to je jako taky jako protisovětský vtip a je to vlastně ruský vtip původně, nebo ruský humor, jo. Takže to je dost ožehavé a samozřejmě zajímavé, ale pro odborníky třeba z literární vědy, z uměnovědy, z kunzistorie, jiný disciplíny, to relevantní. Jo. Jako etnolog mě zajímá ten lidový vtip, tady moc rozdíl nevidím, kromě toho jazyka. Samozřejmě ty vtipy jsou v češtině, jo. Ale jako třeba to Polsko-Slovensko je dost podobné v tomhletom smyslu. No. Děkuji. Bylo odpovězeno na všechno, Jirko? Ještě teda ten černý humor jsem se ptal. To je důležitý. Jaký vyrovnávání? To je klasifikace. No. No. Jasně. Existuje katastrofický humor. To jsou lidé, kteří jsou nějaké katastrofické, jako reflektováni
z katastrofické situací v médiích, která je jakoby oddělená od jejich vlastní zkušenosti. Díváme se na 11. září v televizi nebo na povodně, jo? Netýká se to nás. To je katastrofický humor. Šibeniční humor je humor lidí, kteří jsou sami ohroženi na životě nebo na zdraví, jsou v koncentračním táboře, jsou na té pomyslné šibenici a vtipkují o tom, jo. To jsou prostě muklové, vězeňský humor a takhle, jo. A černý humor, to je vlastně třetí kategorie, která má několik podkategorií. Je situační černý humor, to jsou třeba ty záchranáři 11. září, co odklízejí ta těla. To je vlastně katartický humor těch lidí, co musí se vyrovnat s tou hrůzou. A pak je obecný černý humor, který prostě používá tabuizovaná témata, zesměšňuje prostě, jo, kolik děťátek se vede do jedné popelnice a takhle. Jo, prostě jako, a to je abstraktní už potom černý humor. Jo. Takže jsou také tyhle ty základní kategorie, možná jsem nějakou zapomněl, ale hodně jiný ten šibeniční humor. To fakt jsou jako lidé v totální jako špatné situaci. A to není třeba protektorát ani normalizace. Jo. To je člověk, který je opravdu jako v celé smrti. To je šibeniční humor. Jo. Ne československý občan v roce 82. To je politický humor třeba. Jo. Takže to se i to hodně dává se na tom kontextu, ale samozřejmě o textově ty vtipy můžou být vlastně jako stejné. Jo. Dává se na tom kontextu. Děkuji. Já využiju toho, že teďka mám mikrofon a dovolím si tady položit jednu otázku z chatu. Veselý už v podstatě odpovídal, ale jenom jestli něco nechcete dodat ještě k tomu. Pokud si dobře vzpomínám, tak po listopadu 1989 na nějaký čas nové vtipy téměř vymizely. Můžete potvrdit tuto skutečnost? To tvrdili publicisté, my nemáme pořádné výzkumy. Jo. Vymizely politické anekdoty, protože se objevily v mainstreamu komunikačních médií, už tam nebylo to tabuizované. Prostě už se mohlo vtipkovat tele předtím, že Česká soda, i o těch jako aktuálních politicích se mohlo vtipkovat ve veřejných komunikačních médiích. Takže to jako začalo to sociální funkci a příchuť něčeho zakázaného. Ale ty vtipy existovaly, nebyly dokumentovány v té době. Jo? Možná je to jako špatná optika, oni ty vtipy byly. Jo? Někdo třeba přišel o práci a prostě nenáviděl Václava Havla, jako mohl mít nějaký humor, ale nikdo to prostě jakoby nereflektoval. Ale rozhodně jako trochu asi zmizely, taková jako sinusoida a vrátili se jako víc. No? Ale nemáme moc data, nemáme prostě data z těch 90. let. Podobně jako nemáme moc data z 50. let a 60. let vlastně, jo. Jako, známe třeba vtipy, které vznikly v 60. letech, ale jako je toho málo. Děkuji. A ještě je tady jedna krátká otázka, kterou položím tady rovnou. Jestli víte, v jaké době se rozšířily vtipy o lotyších? To je, já to znám třeba 10-15 let, to je internetová věc. To je věc, já to říkám s internetem, absurdní vtipy, že ty brambory, mráz a tohle. To je jako absurdní internetový humor, nevím, kde vznikl. Já to znám jakoby okolo roku 2000 z původně nějakých jako for, diskuzní, když ještě nebyl web 2.0, nebyly sociální sítě a je to mezinárodní věc. Hodně to rezonuje samozřejmě té střední a východní Evropě. Děkuji. Tak prosím, přihlaste se všichni, kdo mají otázku. Dobře. První se hlásila tady paní. Dobrý večer. Mně v kontextu dnešní přednášky přišlo vtipný, když jste mluvil o Johnu Ruskinovi, jak jste to napsal na tabuli, J.Ruskin, že ta tečka vlastně vyšla nad to velký I, přičemž nad velkým I se tečka nedělá, tak jakože mi to přišlo vlastně. Jo, to byl taky vtipný. No, takže jsem se chtěla zeptat, jestli to byl záměr, nebo jestli to tak vyšlo náhodou. To vyšlo náhodně. No, děkuju. Tak dobře tu přednášku jsem měl připravenou, abych tady měl jako vizuální vtipy. Tak, já se tady takhle nakloním, když tak prosím. Já jsem se chtěla zeptat, jestli teda podle toho, co jste říkal o těch disaster jokes, tak jestli už jste zaznamenal teda vtipy o ukrajinské válce? Ne, protože to politicky jako exponované téma, ta společnost je prostě rozdělená. Jo. A ta česká společnost, nebo respektive třeba tuto fázi, to nevnímá tak extrémně jako disaster, si myslím. Vnímá to spíš jako politikum. Buď to jako napadenou zemi prostě nějakým agresorem, nebo nějakou, jo, to je prostě, jakoby ten disaster nesmírně politický. Tam jde o to utrpení lidský, jo, samozřejmě to když tam samozřejmě děje, jo, jakoby, v mnoha kontextech, ale ty vtipy následují prostě masový komunikační média a masový komunikační média nereprezentují ten konflikt jako humanitární katastrofu primárně, sekundárně.
Jo, jakoby důležitý je politický narrativ, jako zlé Rusko, které prostě, že ho nastavíme, půjde, přijde sem, nebo naopak Západ rozvíjí tu válku, jo, a je to nějaká proxy válka prostě. Jo, takže jakoby ta politika z toho disaster joke dělá něco jiného. Jako věřím, že existuje prostě šibeniční humor na Ukrajině, na jako ruské, ukrajinské straně. Věřím, že tam byly i disaster jokes lidí, kteří prostě byli vystaveni bombardování, jo. Myslím, že disaster jokes mají třeba Ukrajinci, jo, kteří jakoby zažili něco takového. Jo, to určitě bude. Já jsem sbíral třeba spíš jako legendy a pověsti, jako v té první uprchlické vlně tady, jo, na ten humor jsem zaměřoval, ale jako pro tu českou populaci to je vlastně, jako ono to taky není tak odtažité vlastně, protože Ukrajinci jako tady jsou, že jo, je to velice politizovaná, jako extrémně jako téma a tohle vede, podobně jako nebyly vtipy třeba o migrantech, takzvané migrační krize v roce 2015-16 taky, jo, to je vlastně, když je moc politiky, tak to není už ten disaster joke, jo, to musí to lidské utrpení, jo, jakoby, a mám pocit, že, jakoby, a ty vtipy, to je obecně u folkloru, ty vtipy nevytvářejí ty zázrační rabíni na Haliči, to vytváří masová komunikační média, to udávají ta témata. Jo, že teď je hlavní téma Ukrajina, předtím byl covid, jo. A není, často není ani každodennost. Covid byl zajímavý v tom, že to byla každodennost hodně, že to ovlivnilo prostě každodenní životy lidí. Ukrajina trochu taky, jsou to i uprchlíci, jo. Ale ty zásadní joke, tak musí být to odosobnění, jako od té Ukrajiny, jo. A jako asi to existuje, ale nenarazil jsem na to, jako vlastně, jo. Ty vtipy jsou spíš politické, jo. A takové jako vždycky jako politizované, ideologizované z obou stran. Že jakoby jenom to, ten disaster joke jsou jenom si legraci z toho, že v tom prostě v tom raketoplánu uhořela učitelka třeba, jo. Nebo první Afroameričan, jo, jakože takový jako hloupý humor a to na Ukrajině podle mě moc jako nefunguje, no možná to neznám jenom, jo, ale přijde mi, že to není jakoby disaster joke tak jako silnej, ale věřím, že v prostředí třeba humanitárních pracovníků, kteří pracují na Ukrajině, to může být, jo, jako. Ale určitě to bude. Já se jako na to zaměřím, děkuji moc za tip, jako mám studenty, tam třeba pomáhají, tak to určitě budou. A vlastně jo, měli, protože během té uprchlické krize vlastně třeba měl student, co pomáhali někde na Balkáně, během těch migračních tras, a ty měli úplně brutální rasistický vtipy jako o těch migrantech, jo, i jim pomáhali. Takže jo, a takže něco podobného tam taky může být, jo, vlastně, ale nevím, nikdo mi nenapadá žádný, děkuji. Děkuji každopádně za tip. Děkuji, tak teďka to vezmeme postupně, takže tady. Mě by zajímalo, jelikož jste odborník na tuhle problematiku, jaký se vám zdá samotnému nejhumornější, řekněme, žánr těch vtipů a jestli byste nám mohl svůj nejoblíbenější vtip, když neumíte teda, jo? To neumím, no. To jste viděli, že to nejde. Tak nejoblíbenější žánr, no tak já vlastně, jakoby vtipy, no já třeba v prostředí se vtipy moc nevyprávějí vlastně, jo. Mě jako 44 let, a z mých kamarádů jakoby vlastně pouze několik jako třeba řekne vtip někdy, když někam jdeme, jo. A ten vtip je třeba, ten člověk je paradoxně třeba pracuje v bankovním průmyslu, jo, že je bankéř, jako, a tam to nějak třeba žije, jako mezi nima, jo, jako, takže je těžko říct, no já mám rád ty extrémní vtipy, jak jste viděl na začátku, že, s těma lidicema, že ukazují hranice jakoby toho humoru, jo, a mně se líbí jako testovat, kdy ty lidi začnou jako kroutit a odcházet, jakoby, že jo? Kdy vlastně ten humor není jako přijatelný, to je strašně zajímavý lakmusový papírek, že jo, sociologický, takže obecně, no já jsem měl hrozně rád, asi bych chtěl říct jako cyklus, ne vtip, tak jsou ty Somálci, to mám prostě rád, protože to byla absurdní věc vlastně, že jo, vznikla nějakého jako mediálního zpravodajství v 90. letech, jako. Protože předtím, co byla ta Biafra a takhle, byly takovýhle věci, jo. Ale v těch 90. se ta televize pustila za řetězu, že jo. Válka v zálivu, první válka v přímém přenosu, oni ukazovali všechno, bouchají tanky, no to mě jedno, jo. Ale ukazovali ty hladovějící, jo, to se úplně pustilo za řetězu, to nebylo nikdy v těch 90. neoliberálních. A z toho to jako vzniklo, že ukazovali vlastně úplně všechno v těch 90. ta CNN. A žije to dodnes, a tak já řeknu vtip, a není moc vtipnej, jo, běží somálský, takže když jsem byl malý, se mi to líbilo. Běží chleba po ulici v Mogadiši nebo někde v Somálsku a za něj dav prostě vyhoval do vedejch Somálců a běžej, jo, a ten chleba utíká, jako bojí se, že ho sežerou a zahne do vedlejší uličky a oddychuje, ty Somálci proběhnou okolo, jako nevšimnou si ho, on se vydechuje a vidí tam řízek a říká, tvoje utíkej, takže prostě hladoví Somálci, zdrhej, nebo nás sežerou a řízek řekne, ale já jsem v pohodě, mě neznaj. A to se mi třeba líbilo, když bylo třeba 15 let, no tak jako omlouvám se všem Somálcům a řízkům a chlebům, ale to se mi líbilo, že vlastně abstraktní hodně, jo? Že vlastně nebyl jenom o těch hladovějících Somálcích, ale byl tam ten antropomorfizovaný chleba a řízek, to já mám rád, jako, jo? Že to je málo v tom folkloru, že jsou antropomorfizované předměty, že jo? Třeba jiná pohádka,
pořádná taková, jak šel Koblížek na vandr, že jo? To se běžně neděje, že ten Koblížek se vydá na vandr, tak to mám rád takovéhle věci jako absurdní, takže asi tohle stačí, no. Není to moc dobrý vtip, ale já je nemůžu vyprávět, no. Děkuji. Takže prosím. Začiatkom 70. rokov sa Jan Verich v jednom zo svojom rozhovorov vyjadril o tom, že zbiera antológie svetového a domáceho humoru a hľadá v nich inšpirácie pre svoju tvorbu. A teraz ho ocitujem, nechcem byť sprostý. Všechny byli na hovno, kromě jedné. 1001 vtip Jana Kalinu. No, aha, to jo, je jo. Tak výrazná osobnosť Československu, no aj výskume, bol univerzitným docentom nakoniec, že bol by som rád, keby ste nám ho stručne približili, prípadne môžem ja, ak chcete, ale iste ho máte lepšie preštudované. Tak to vôbec jako není môj obor vlastne. Jo. Jako u nás těch slovenských badatelů je někdo jiný, ten není tak známý, Milan Leščák. To byl přední, nebo je pořád teda, slovenský folklorista, který jediný vlastně v Československu, ale jako jeden z mála na světě, udělal v polovině 60. let 20. století na Spiši, na středním Slovensku, výzkum, kde zkoumal, kdo, jak a jak často a kde vypráví vtipy. To jmenuje humoristické rozprávání na Spiši. A to je fakt jako sociologická sonda, kde ukazuje, kdy přesně ty lidi jako začnou vyprávět ty vtipy, kde, kdo, a to je unikátní věc, jo. My jako etnologové jsme spíš jako sbíráme ty motýlky jako ten terén, takže Kalinu jakoby, to je samozřejmě velká věc, to není jako věc, kterou bych já tak znal. Podobně máme i jako teoretiky humoru jiné, jo, jako na Slovensku u nás, ale to můžete vy třeba přiblížit spíš, jo, to já jako se neodvážím tady o něm mluvit, ale rozhodně je pravda, že jako třeba ten sofistikovaný přístup humoru, nejenom jako vědecký, ale i jako třeba esejistický nebo publicistický, na Slovensku minimálně třeba jakoby v té druhé polovině 20. století byl výraznější než v Čechách. Z mnoha důvodů. Jo. Třeba i ty lidé v mém oboru, ti folkloristé, etnologové, publikovali své studie o vtipu na Slovensku. Kvůli nějakým politickým kontextům. Takže to nebylo úplně košer, jako to publikovat. Jo. Takže to Slovensko je důležitá věc, ale tohle by se neodvážím tady o něm jako hovořit. No. Ano, už jdu. Já se nechci něco zeptat, ale chci, já bych připomenul k tomu slavnému ahoj, že víte, že je to zkratka. No, to se, a to není jisté. Prosím? Je to jisté, je to zkratka? Ne. Ano, ad honorem jezu. Jo, jo, to je výklad toho. Španělská loď je objevovat Ameriku, tak víte, na moři není moc jisto pod nohama. Tak to vás nutí hodně zkrátit, takže když zdravili, tak nezdravili ad honorem jezu, ale zdravili ahoj. Ahoj, jasně. No, no, to je výklad, no, no, no. To jsou také ty zajímavé výklady, třeba to SOS, že jo, to je Save Our Souls, spaste naše duše, ale to je sekundární. Oni nejdřív vymysleli, že to bude o SOS, a pak se zpětně udělal ten výklad, že to je tohle, jakoby. Jo, ale tohle se nejsem jistý, to možná tak je, jo, u toho ahoj. To ty etymologie, to je velký problém, jakoby, ale tohle, myslím, že kolegyně má pravdu, že tak asi bude, ale třeba to SOS to tak není, jako to bylo jenom abstraktní SOS, že jo. A pak řekli, vymysleli angličtině, česky to nejde, že jo. Česky to nejde říct, že jo, SOS česky, není verze česká toho. Něčeho bývá, ale tohle není. Ale angličtině vymysleli to Save Our Souls, jako, že to je tohle. Jako nebyly vtipy, tak ta nejznámější řada těch malinkatých anekdot vycházela právě v době, kdy byla největší represe. To je pravda, ty anekdoty do kapsy, to vycházelo v 70. 80. letech, ale to byly takové oficiální anekdoty, že? Ty nejpeprnější tam nebyly. Jako. Já jsem začetl jako dítě, mě se líbily, ale stejně ty jako ústní byly lepší třeba, jo. Jako, ale to se nevylučuje samozřejmě, jo. I jako v Severní Koreji vycházejí sbírky vtipů, jo. Tak jako lidé se tomu třeba povinně smějí nebo tak, jako. Ale oni ty represivní režimy taky, oni to také ošemetné, na to není čas, ale ono se ukázalo, že vlastně to není nějaká tolik katarze, jo. Třeba ten Jurčak, to vyšlo česky, Alexej Jurčak, to je jako z mýho oboru, antropolog, ruský. A ten má takovou tu knihu, česky to vyšlo, myslím, jako všechno bylo na věčné časy, až to nebylo vůbec. O jako poslední sovětské generaci. A tam třeba ukazuje, že ty vtipy vůbec nebyla opozice proti režimu. Že ty politické vtipy jsou spíš jako konformita s tím režimem. Že lidé se smíří, že a
vtipkují, ale není to jako proti tomu. Jo. Což jakoby je dominantní výklad dneska. Já jsem k tomu nedostal teda, ale že ty represivní režimy podporují ty režimy vlastně. Není to jako boj jako proti tomu. Jo. Ukazují ty výzkumy i z toho protektorátu, že to vlastně nebylo. Proto to také nacisté až na výjimky konce války nekriminalizovali. Jo. Jako byli lidé jako popraveni za šíření anekdot proti říši, ale jenom v roce 45 v dubnu na konci. Jo. A daleko byl to vlastně jako mýtus, že to, se to nesmí. Ono se to vlastně jako smělo, jenom lidé se prostě báli. Jo. Ale oni naopak, třeba ten to SD to vlastně podporoval. Říkal, ať se smějou ty bestie, hlavně když makají. Jako. Jo. A tak to funguje. No nebo Nikobraz. No. Jako, je to nějaký ventil. A, jakoby, jo. Nebo když to bylo ve výuce, že popravili toho faráře od nás bubenče, který během výuky na střední škole říkal vtipy proti říši. A hlavně, ale ten problém byl ty vtipy, ale tvrdil, že Židé v koncentračních táborech jsou zabíjeni. A to jako oficiálně, jako ne, tak proto ho vlastně popravili. Jo. Ale v těch represivních režimech si lidé myslí, že se dostanou na šibenici, ale jako tak to není. Jo. Ty režimy většinou uchovávají takovou šedou zónu a nechávají těm lidem tu možnost to dělat. Protože oni se vybouří, vypustí tu páru a pak jsou konformní. Takhle to funguje. Bohužel. I dneska teda. No. Děkuji. Další otázky. Já teď nevím, kdo se hlásil první, ale tak to vezmeme odsud. Já jsem se jednou snažil kamarádce vysvětlit právě tu teorii incongruity a vtipu a ona mi oponovala, že co vtipy, které jsou takzvané ty inside jokey, vtipy v rámci skupiny kamarádů, kdy potom už jenom obyčejná reference třeba nějakou situaci dělá vtipnou. Já jsem se jí to snažil vysvětlit tak, že možná to vidím v tom, že se jakoby před tím vtipná situace dává do nového kontextu a tam dochází k tomu novému spojení. Ale zároveň tam ani nevidím tu katarzi nebo tu superioritu, ty jiné teorie. Jak myslíte, že vy, jak vy vnímáte ty inside jokey a reference? No tyhle ty reference, inside jokey, ono z technického hlediska to vlastně není anekdota, že jo? To reálně byla nějaká humorná situace, která se třeba stala. Takže to jako practical joke, jakoby, jo. A pak se z toho vznikne nějaká jako ornamentalizovaná, folklorizovaná kolektivní verze jako hláška. Třeba filmová hláška je podobná věc vlastně, jakoby, jo. A je to tam nějaká reference k té původní situaci, ale je to už jakoby zobecněné, abstraktní. A tato teorie vlastně humoru s tímhle moc pracovat jako neumí, jo. Ale určitě tam je jako minimálně jakoby, ty domény té události a té situace, kdy to jako vyvoláváme znovu. U těch hlášek je to evidentní, že tam inkongruence je prostě, spadlo ti to asi vítr. Jo. To můžete použít v různých kontextech, inkongruence tam vždycky je. Ty inside jokey jsou jako, tam je ta inkongruence třeba mezi jakoby, no, jako to je těžká věc, samozřejmě to není vše vysvětlující, jakoby, jo. Jakoby, tyhle teorie jsou dělány na verbálních vtipech a verbální vtip většinou je založený na tom jazykovém, že jo. Jakoby, tohle už je taková specifická žánrová věc. To se dotávám otázce, kde je hranice toho vtipu, jo. Podle mě jako tradiční vtip je vlastně jakoby dějový nebo dialogický, jo, dramatický, jsou nějaký postavy, prostě jde se prostě Čech, Američan, Rus, něco se stane, častěji je to dialog, než jakoby děj a končí nečekanou pointou. Pak jsou nepravé hádanky, jaký je rozdíl mezi tímhle a tímhle, že jo, což vychází vlastně, tohle byly původně hádanky, zdá se, jako ve středověku a novověku, jo. Třeba v té Exeter Book z 10. století máme tohle jako hádanku, ne jako vtip. Ale to jsou dva základní podle mě typy vtipů, klasický, jako tradiční žánry. A pak máme ty hraniční, jo, třeba nepravý překlad, parodický překlad. Jak se řekne to anglicky, říct to bylo rusky. Jo. Nebo takový ty průpovídky žáků základní školy, přeřeky, Galetiana. Jo, a to se dostáváme k tomu, co říkáte vy, jestli tohle je jakoby ta ještě ta anekdota, už to na hraně. Nejvíc to nahrané tím, že to vychází z nějaké jako žité zkušenosti. To má blíž tomu practical joke vlastně v tom původu. Jo. A tohle je žánr spíš nějaké vzpomínkové vyprávění, je to nějaké jako ustálené rčení, které reaguje na tu situaci v té inside skupině. Jo. A samozřejmě jako tohle je zajímavá věc, no, tohle se málo zkoumá prostě, jakoby, jo, ale jsou jako ty hlášky, to vlastně moderní přísloví, že jo, ty hlášky z filmů, z Timmermanů a takhle, a taky to říká kategorizovat, jo, a to užití se mění historicky. To původně byly třeba insider joky lidí, co chodili na Timmermana. Dneska to používá někdo, kdo třeba ani neví, že to je z Timmermana, jo, že to úplně zlidovělo tyhle ty věci. Nebo dneska, no třeba jenom pointa vtipu zlidový a ten vtip už tam není, už to je třeba nějaká vulgární, to nechci říct, že jsi vulgárně, pár několik, jo, a vy to vypráví a neznají ten původní kontext, tak se strašně zajímají, moc děkuju, no samozřejmě tohle asi trošku něco jako jiného, jo. Ty teorie jsou dělány na klasickém prostě verbálním vtipu druhé poloviny 20. století.
Jo. Což dneska i díky těm mýmům a memům je jako jiná forma, jo? Že ty mýmy se taky proměňovaly, jsou jiný mýmy roku 2010-15, že Age Comics a takhle, jako dneska. Takže to je taková vlastně historická věc a možná ten výzkum jako těch memů ukáže, že vlastně je to třeba trošku jinak. Jo? Takže moc děkuji, každopádně zajímavý podnět. Děkuji. Tak, prosím, když se nakonujeme. Chtěl bych se zeptat, jestli víte, proč mají blondýny kolem pupíku modřiny? Ne. Protože existují taky blondýni. No, to je zajímavé. A tady by to neseplo úplně. ten. No, jasně, no. To je blond joke? Asi jo. A navíc je to moderní, genderově vyvážený vtip. Jo, takhle, jo. Takže tam ten kontext, jo. Děkuju. No, to je zajímavý. Samozřejmě, tohle jsem neznal, děkuju. Tak Ludvíku, jsi něco chtěl? Mě by zajímalo, jestli náhodou byly objevené známky smyslu pro humor u zvířat, například primáti, že? Asi by to byl verbální smysl pro humor, ale třeba no, smysl pro gag nebo pantomimu. Takže já jakoby nevím. Uh-huh. Co vím jako třeba jako fyzické antropologie, což jako je součást našeho oboru, tak to s tou hrou, že to herní chování a to předstírání s tím humorem. Já mám jakoby třeba psa a mám pocit, že tam nějaký humor je, jako u těch štěňat třeba. Jo. Nějaké předstírané chování, tam je určitě hra, že jo, u těch savců, jako u těch jako třeba šimpanzů, že ty jsou studovaný, tam se mi zdá, že tam ten humor není jako popsaný. Ale já nejsem jako etolog, nejsem jakoby primatolog, takže já vůbec nejsem ani antropolog vlastně, jo. Takže jako nevím. Tam se ty studie byly spíš na jako se řešila komunikace, řešili tam nějaký jako náznaky jako repertoáru mýtický, že oni mají ty dešťové tance třeba, když se blíží ta bouřka a jednotlivé ty tlupy, nebo jak to nazvat dneska korektně, já nevím, co to je, národy šimpanzů, mají jiný ty dešťové tance a sdílej si je, to je zárodek nějakého mýtu nebo rituálu třeba, jo, nějakého jako symbolického chování, jo, evidentně, který se předává. Ale jako předávají si jako kulturu nebo protokulturu. Vlastně mají i jako nižší zvířata. Třeba můj pes se naučil od jiného psa na pankráci takový plot, tam je díra. A jeden pes mu ukázal, že do díry se dá jako vlíst. Tam je jako zajímavý tam za tou dírou. A vlíst někde jinde. A ten naučený chování, který není jako důležitý pro přežití, že jo. Jako to je to už jenom se zvířat. A ten můj pes to naučil třeba další tři psy a šíří to dál jako v té populaci. My máme ty síkorky z toho Anglie, známý příklad, že když se rozváželo mléko, tak se nějak změnil ten způsob a nějaký jakoby, jak se tomu říká, prostě nějaký ty skupiny síkorek se naučily jako otevírat to mlíko nějakým způsobem, jo. Takže toto předávání kulturní, nikoli genetický nebo biologický, jakoby pomocí nápodoby, tedy jednání, smysluplného chování, teda jednání asi nemáme jenom my, oni mají chování, že jo, ale jako smysluplného chování existuje a ten humor, já nevím, já to neznám, jakoby, jo, ale jako u těch domestikovaných zvířat ten humor jako máme tendenci vidět, u těch psů a koček, ale my si antropomorfizujeme, jo, oni často třeba očekávají, že my jakoby se tomu smějeme, na to přijde vtipný a proto to dělají, ale oni to vtipný vlastně jako nevnímají, jo, jakoby. Umějí předstírat zápas, jo, v podobě hry. Když si psi hrajou, tak to je přestíraný zápas, který má podobu formální zápasu, ale jsou tam nějaké hranice. Že? Každá hra se liší od života tím, že má hranice jasně definovaný. Že se nekousneme moc, pokud to nepřeženeme. Že jo? Nebo fotbal se hraje na hřišti. Jo? Nebo takhle. Prostě to oni už mají něco takového rudimentálního. Ale kde se ta hra mění v humor? Jako, já u toho si obsávám pocit, že se třeba směje někdy, ale to je spíš té radost, jo? To je nějaký endorfin prostě, jo? Že jako není, jako, a jakoby ten humor je asi lidská záležitost, na rozdíl od kultury, jo? Já nejsem rozhodně nějaký jakoby kulturní fašista, jako moji kolegové ze společenské humanitní věd, abych tvrdil, že všechno je jenom kultura, že ta biologie a genetika nehraje roli, to podle mě jako nesmysl, to bylo, jako co se tvrdilo v té naší vědě v 90. letech, je to minimálně půl na půl, nebo záleží na čem, ale tohle, vlastně nevím, no. To vyžaduje nějakou distanci, že je to podle mě společnost, jakoby, jako sociálně strukturovanou společnost a ne ve smyslu sociálního hmyzu, jo, jako jsou včely nebo mravenci, jako hierarchizovanou, ale kde ty role jsou nějak jako vytvářený jako sociálně a to můžou mít třeba ty šimpanzi už tohle. Může to mít asi nějak ta smečka rudimentálně, ale jako těžko říct. A ta hranice mezi humorem a hrou je vlastně hrozně těžká.
kdy třeba jako to alfa samce někdo pokouší, ale vlastně to nedělá jako opravdu. A oni oba vědí, že on nebojuje o tu dominanci, ale vlastně to jenom zkouší, že jo. A jestli je to jako humor nebo hra, jo. A oni nějak vědí, že to jako není opravdu, že to není výzva na souboj třeba, jo. Ale to už je jako věc, která jde do přírodních věd a do etologie a to já opravdu nerozumím, jo. Já jako znám ty lidi a rozhodně ty vtipy nemají. To jako je civilizovaný, jo. Lidi mají humor obecně a Euroameričané nebo Evropané vymysleli ty vtipy, jo. Asiaté vymysleli jiný věci, Afričané, jako jiný typy humoru. A tohle, tenhle ten moderní vtip jako je asi podobně jako ta filozofie, jako by vynález tady, ale je to náhoda, není to naše zásluha. Díky. Já děkuju vás. Děkuji. Tady je další otázka. Dámy a pánové, já jsem velmi potěšený, že přednáška o humoru začala jednoduchým návodem na zabíjení molů. Jak to tady zaznělo na začátku. Za druhý, pane kolego, já jsem matfizák, já vás musím trochu poopravit. Vy jste říkal, že existuje spousta vtipů o matfizácích a matfizačkách. Nemáte pravdu. To nejsou vtipy, to je pravda. Děkuju. To je za druhý. A chtěl jsem se ale zeptat. Já přes 50 let učím na matfizu a celý ty leta dávám k lepšímu tu a tam nějaký vtip při cvičení, při přednáškách a tak dále. Po celou dobu normalizace prostě obrovský úspěch, i když jsem se mnohdy pohyboval na velmi tenkém ledě, ale na matfizu byla atmosféra vždycky velmi dobrá v tomto smyslu, takže i různý politický vtípky, jak si jsem si dovoloval. V 90. letech se to začalo měnit. Sice jsem vtipy nadále vykládal všeho možného druhu, ale tu a tam se ozvali někteří lidi, že jim tohle vadilo, tamto vadilo. Samozřejmě ve studentské anketě se to začalo objevovat. No a teď v posledních, dejme tomu 15 letech, i když neustále, jak si troufnu nějaký vtipy vykládat, tak už se situace mění tak, že prostě některý ty studenti na to vůbec nereagují. A mě by zajímalo, čím to je. Jestli je to jak jste říkal, že humor je intelektuální záležitost, to bylo a že prostě těm dnešním studentům co si chybí, nebo jestli je to, že jim chybí obecně kontext, což s tím už se souvisí, a nebo je to politickou korektností, že už oni z předchozího života vůbec nejsou zvyklí na to, že by se někde nějak vtipkovalo. A nebo je to tím, že je tam víc ženských a ženský, jak jste říkal, a s tím celkem souhlasím, že mají menší smysl pro humor, některý naopak teda, nevím. No já myslím, že to je všechno možná kromě toho posledního, protože zdá se, že ty výzkumy ukázaly, že hlavně díky nástupu internetu ty ženy jako začaly jako participovat toho humoru aktivněji daleko od 90. let, jo. Politická korektnost, no já třeba měl přednášku o vtipech, já jakoby mě 45 bude a mám kurz o těch moderních folkloru, těch věcech a mám tam se přednášky o vtipech a mám tam fakt jako super vtipy. A taky se mi stalo před asi měsícem, oni se vůbec nesmáli, už ti 18-letí jako studenti. A já jsem to jako analyzoval, jako došel jsem k tomu, oni ty vtipy vlastně už neznají. Mě to ten kontext, jako jejich životní, oni prostě ty vtipy si právě na mateřské škole nebo na prvním stupni základní školy a pak už se nevyprávěli, mnoho z nich. Prostě je to věc, která jako z jejich života zmizela a jim se to hrozně líbilo a říkali, to je zajímavý, to je takový svět, kde se vyprávěli vtipy, tak jako historický, jo, jako byste vyprávěl třeba o jako 30-leté válce, jo, že to je taková, jako by, já říkal, to jsem teda už jako starý, jo, že vlastně v těch 40, jo, že jako záleží tam, někteří to nemají, ale máme studenty třeba z nějaký části republiky, to je, ale prostě je to ten kontext, jako opravdu, jako ty vtipy přestaly být po tom roce 89 a v posledních, jako hlavně v posledních prostě 20 letech, jakoby důležitou součástí každodennosti pro mnoho zvláště mladších lidí. To je prostě fakt. Já tam mám 30 lidí a z toho nějakých třeba 8 jako si vypráví vtipy. Jim 18 až 20. Zbytek má ty mýmy nebo ty memy a oni žijí prostě v jiném světě, než jakoby vlastně ten svět váš a můj vlastně blíž než jako ten jejich, jo, v tomhle tom, že oni jako určitě zajímavý, ale jako jsme bavili třeba o tom, jak jakoby se jedlo za první republiky.
tak takhle vnímají jako ty přednášky o vtipu. Jo? Že to je jako zajímavá věc, nějaké docela dávné minulosti, které se oni jako moc nevztahují. Jo? Ale takže nemůžeme asi paušalizovat, ale jako je to v nějakém jakoby úpadku, nebo, ale on se může vrátit kdykoliv. Jo? Byly období, kdy se to prostě vrátilo, ty vtipy. A samozřejmě, a ta třaskavost byla daleko lepší, že jo? Ten kontext prostě matfis během normalizace, to se jdu představit, že to bylo prostě místo anekdot, jo? Než jakoby dneska. Jo? Že by neměli menší smysl pro humor, oni mají jiný, že jo? Ty mýmy fungují jinak, jo? Intertextuálně prostě, jakoby, jo? Jsou tam odkazy. Oni jsou schopni to jakoby pochopit taky, jako není to intelektuální deficit podle mě, jo, ale nemají tam tu vtipnost, protože neznají ten kontext, jo, pro ně je to taková jakoby humorná hříčka z dávných dob, třeba roku 2003, kdy se narodili, jako jo, kdy já prostě už jsem končil vysokou školu, jo, takže je to hodně generační věc a proto to ožehavé, že o tom vtipu každý jako vnímá, jo, buďme rádi, že jako ti z nás, kteří to zažili, protože oni mají zase jiné věci, jo, a stejně tak, až se bude přednášet za 40 let o těch jejich memech a mímech, tak to bude, už dneska jsou ty staré mímy, že jo, z těch jako roku 2012 a vrací se třeba znova, že jo, gify a takhle, jo, takže prostě je to nějaký vývoj, no, rozhodně to není nic asi stabilního, ale ta kometa se podle mě čapkovská jako vrátí někdy, jo, třeba pro nějakou jinou generaci. Já mám třeba pocit, že jsem měl pocit, že ta generace před nima to trošku měla. A ty úplně nejmladší to nemají a ten malý vzorek prostě. Já třeba učím v Plzni na Západočeské univerzitě. A tam třeba skoro všichni ty studenti naopak mi řekli, že si ti vyprávěj. Jo. A to jsou jako lidi z Karlovarského kraje třeba. Takže to jsou obrovské množství jako rozdílů, nemůžeme prostě paušalizovat. Jo. Ale v těch velkých městech a těch velkých univerzitách mi přijde, že to je, opravdu souhlasím s vámi, že ty vtipy už ani nepoužívám. Jo. Nebo řeknu, teďka přijde boomer joke. Jako přijde, jo, a řeknu schválně jako z distancí, že to je vtip, který se vyprávěl dřív jako pro ty starý lidi a tak jim přijde vtipnej. Ale to je těžký, no, jako to, takže moc děkuju, to je zajímavý, no, a kdyby se třeba ozval kvůli těm matfizáckým vtipům, to je zajímavá věc, o tom nějaká snad studie malá, ale nějaký váš kolega to napsal někde nějakého samizdatu snad, ale to je zajímavá věc, co jako jiná fakulta nevytvořila takhle silnej, jakoby, což je asi možná na to abstraktností, nebo já nevím, jako těch, jako hodně vtipy mají na ČVUT, třeba technické obory mají, jako tam se hodně vypráví vtipy, protože hodně, historicky bylo hodně mužských studentů, jako kluků, ale to jsou obecné vtipy, které tam jako se šíří, jo, pak jsou nějaký na právnické fakultě, ale ten matfis je fakt specifická jako věc a je to i mezinárodně, jo, jakože, že jako tyhle ty matematické, fyzikální vědy, to je jako fakt něco v tom vtipu. Děkuji moc. Děkuji. Já tady jenom doplním, píše nám tady kolegyně v chatu, která tady dneska s námi nemůže být, ona je bioložka, tak tady píše, u zvířat humor je, i u těch šimpanzů je něco popsané a zejména je to pak popsané, když se zvířata naučila aspoň trochu v uvozovkách mluvit znakovou řečí. Jo, a to je pravda, tam příklady jakoby používali jakoby tu inkongruenci, že použili ty znaky jako pro něco jiného, a věděli, že to tak jako, že to je nesprávně a to bylo vtipný. Jo. A použili třeba, já nevím, že byla, vymyslím si něco, prostě nějaká věc, co vypadá jako banán a nazvali to třeba modrý banán. Nějaká modrá věc, jo, a evidentně se mi jako líbilo to, že to jako není banán, ale vypadá to jako banán. Takže jo, to je pravda, jsem vzpomněl. Tak to už je základ vlastně i jazykovýho vtipu, ta inkongruence, mají tu znakovou řeč nějakou, ale a možná jsme to naučili my, já nevím. Tak a ještě je tady, toho teda tady spoustu, ale vezmu tady takovou v podstatě poznámku, ale to mi připadá docela zajímavé. Dobrý večer, děkuji za přednášku, mám pouze poznámku k tématu stáří anekdot. Ve školním věku jsem slyšel dětský vtip papouškovi, který snědl, co neměl, zatraz byl oškubán a poté pokřikoval na plešatého pána, domnívaje se, že se dopustil stejného prohřešku. Stejný motiv jsem později našel v knize Masnavý perského básníka Rumího ze 13. století. To někdy bývá, to jako občas tyhle ty příběhy, jako ty motivy jakoby, se objeví třeba v literatuře a nemá tu podobu toho vtipu. Jo? Je to nějaká situace, jako si, ten papoušek to udělá, ale ten vtip toho dělá, že to vytrhne z kontextu a vypráví se tam taková epizodka. Jo? To může být. Jako. Konec konců většina vtipů vzniká, pokud najdeme nějaký vzor třeba z filmu, filmové scénky nebo z literárního díla. Jo? Že to jako nevymýšlí ten mýtický lid. Takže to může být, že občas něco je tak vtipné i v tom 13. století, že to může být dneska. Máme ty hádanky, že? Jako ty z té Exeter Book 10. století, že? A to je vlastně nepravá hádanka. Že? Tak většinou jsou jakoby vulgární. A něco máme i v tom Podkoní a Žákovi u nás vlastně dvojsmyslnou
jakoby takovou věc, kterou bychom mohli brát jako vtip. Jo, takže to existovalo už jakoby dřív, ale nemělo to tu žádrovou podobu toho krátkého vtipu s tou nečekanou pointou. Jo. Ten předobraz samozřejmě být může. Dokonce ta slavná scénka z Monty Pythonu, kde se prodává ten mrtvý papoušek nebo vrací, to je u v tom Filogélovi vlastně podobná věc trošku. Jo. Takže to nemůžeme vyloučit, ale nemá to podobu toho vtipu. Filogél u vtipy. Jo. Děkuji. Já jenom na chvilku přeruším diskuzi. Za chvilku se nám tady vypne světlo. My to zase znovu zapneme. Můžeme pokračovat ještě chvíli v diskuzi, jenom se nalekněte. Je to tady tak nastavený, že se to samo vypíná. Jo. Tak, další otázky jsou ještě? Ano. Já se chci jenom zeptat krátce, jestli Češi jsou v tom humoru nějak jako specifičtí, jako jestli se odlišují. Vy jste teda říkal, že v Rakousku je podobný humor, ale říká se jako o Češích, že jsme národ švejků, chováním nějakým a tak jestli těm humorem se nějak lišíme. Já si myslím, jako že ne, že spíš to dávám větší důraz, jako i v té literatuře a v sebeprezentaci a v té akceptovanosti humoru třeba i toho hraničního, no. Tak. Že jako prostě od nějaké doby jsme to přijali jako nějakou naši charakteristiku a dáváme tomu větší pozornost, ale že bychom byli nějak jako, já nevím, no, jako by mě, možná ano, ale nedokážu jako odpovědět, jo. Já taky nevím, že existují nějací Češi, jako jo, protože jsou obrovské regionální rozdíly, třeba na Moravě, v Čechách, jo, lokální rozdíly, různé generační kohorty, různé skupiny, jo, já bych mluvil třeba o humoru, jako by můžu si představit, že existuje třeba český matfizácký humor, jo, asi by dokázal nějak definovat, ale jestli existuje jako český humor, to už je příliš velká abstraktní jednotka pro mě. Jako Češi nebyli s tím humorem spojováni po staletí, ještě během obrození, to nebylo něco definičního pro nás, jo. A od určité doby se to stalo, jakoby, jako stává se těm plebejským národům víc, jakoby, což my úplně nejsme, že ten humor jako je důležitý, jo. Ale jako nemyslím si, že to je jakoby nějaké specifikum. Spíš to dovede k dokonalosti, bych řekl, jako v literatuře, ale v každodenním životě, že se to stalo takovou věcí, která je častá, ale jako i Američané, že v americkém tom small talku je běžný jako říkat vtipy, že jo, jakože jako asi by se nenašli národ jako evropský nebo euroamerický, kde by ty vtipy nehrály jako nějakou roli. A jak jsme tady slyšeli, ty vtipy jsou spíš v úpadku dneska, jako u té mladé generace, jo? Že to my jsme našli asi země, kde ty vtipy jsou jako živější a myslím, že jako mnoho z nich jsou jako i ty anglosaské země dneska, nebo anglicky hovořící země, jo? Takže podle mě spíš historická věc, u nás ty vtipy byly výrazné pro to 20. století, jako. To je věc 20. století hodně jako česká taková, ale už ne tolik pro 19. že bychom měli nějakou výraznou humoristickou literaturu nebo jako věci 19. století, to bylo spíš vážné, jo. Byly humoristické listy, Paleček, tohle všechno, ale nebylo tak rozvinuté jako třeba ve Francii nebo v Německu, jo. Takže já myslím, že to jako dobová věc a nesmíme být zajetí těch našich generací a těch kohort, že teďka je to prostě méně vlastně, jo. A i ten český humor, jako máme stand-up komedy, což je anglosaská záležitost, jo, která se tady nějak implantovala, jo. Takže jako nemyslím si, že to je nějaká typicky česká věc. Je to spojení jako jazyka, ale historie, nějaké historické situace, která v tom 20. století byla taková, že ten humor jako byl důležitý. Hlavně toho protektorátu a státního socialismu, jo. Ale myslím, že teďka už prostě není z mnoha důvodů a jsou jako jiné věci, ale jako nemůžu predikovat, nejsem prognostik, to není věda. Ano. Já bych možná chtěla poznamenat, že ve svojí, mě něco přes 30 a mladší generaci, výrazně vnímám to, že lidi vnímají tu superioritu v těch vtipech jako něco existujícího. Zejména se jedná o vtipy rasistické, o blondýnách a podobně. Tam jde vyloženě o to, že tyhle vtipy lidi dneska vnímají dost jako ubližující, myslím tím mladou generaci. A pokud si říkáme, že se některým vtipům lidi nesmějou, tak to dost možná může být o tom, že v tom ta superiorita je. Ve chvíli, kdy ten vtip je vyloženě o té inkongruitě, neumím vyslovit, tak je to daleko jednodušší, protože myslím, že matfizáckému vtipu zvolme epsilon záporné se zasměje každý matfizák bez ohledu na to, jasně, no. Protože to je prostě inkongruence vevnitř toho samotného, ale rasistickému vtipu o tom, že
že takovej rachistický kluk potká partičku cikánů, ti ho říkají, kolik ti je? 12. Nás je taky 12, to je fér. Tak to je prostě něco, čemu se dneska lidi smějou daleko míň, řekněme, mojí a mladší generaci. No, tak já to vnímám, jako proto to vždycky uzávorkuju. Třeba pro mý generaci tohle je vlastně v pohodě, ale to se hrozně rychle mění, ale i v řádech jako let, jo, nejenom těch velkých generačních kohort, jo, že tyhle věci, já třeba ty blondžou tak jako vnímám vlastně jakoby mizoginní velice, ale dlouho lidí tak nevnímá, takže ta citlivost je prostě větší, jo, a vlastně jako ty lidé vyrůstali v generacích, kde vlastně jakoby to tabu nebylo v těch vtipech, ty vtipy byly vlastně, jako nebyly safe space, to byl opak. To byl prostě jako prostor, kde se mohlo říct úplně všechno, i když to ublíží vám. A dneska tak není, dneska jsou ty safe spacey, jakoby, jo, a naráží to, že jo. A pak někdo říká, to je politická korektnost, nebo já nevím, jo, ale jako je to citlivý, já se tomu jako snažím vyhejbat. Samozřejmě ten rasismus je nebo mizoginie nej to, ale jako já to vidím jakoby u mladých lidí, že to vnímají jako vlastně úplně jinak. A to může být trošku, jak říkal kolega, jako jeden z těch důvodů, proč to třeba tako zaniká, že to vlastně jim to nepřijde vtipné. A to je jako pro mě třeba nepochopitelný, jo, já vím, že to je blbý a hrozný, ale jako směju se tomu, jo. Ale ta citlivost je prostě jiná, ale my jako etnologové máme etnografickou citlivost, jo, jako že ty lidi jsou prioritní, jakoby ty zkoumáme, jo, takže prostě se to jako nebude vyprávět, je to úplně jedno, než to zanikne, jo, to je v pořádku. Zanikly i jako lepší, důležitější věci než vtipy. Tak, máme už poměrně málo času, takže prosím všechny další otázky, co nejstručnější. Jenom mě k tomu napadá, že právě taky záleží na tom, vlastně, kdo to vypráví. Jak se, vlastně. Vy jste to vlastně tady říkal v průběhu té přednášky, že vlastně ty nejostřejší vtipy třeba na geje se vyprávějí sami vlastně. Gejové. A to je asi jakoby v pohodě. A, to je ono, no. A myslím si, že ta mladá generace to vnímá taky takhle. Tak jako když bude nějaký postarší heterosexuální bílý muž, dneska oblíbený, vyprávět nějaký vtip o blondýně, tak se asi málo kdo zasměje z těch mladších. Když to bude vyprávět blondýna, tak se budou smát i ty mladý, určitě bez zesporu. Určitě to kontextuální věc a ta citlivost, ale tak to jako stalo vždycky, že jiný vtipy jste vyprávili svojí babičce a mamince a jiný, jako to, teď ta citlivost je jakoby větší, no a je to nějaký generační střet, který dost definuje naší kulturu vlastně, že jakoby ty generace to nechápou a vidí to jinou optikou tyhle ty věci, jo, že vlastně ani ta mladá generace to podle mě jako nevysvětluje vlastně. Jo, jakože ty lidé řeknou, to je hrozný nebo hrozný vtip a vlastně jako neřeknou jakoby proč, jo, ale to historicky taky jako bylo, jo. Třeba ten vtip se hodně vulgarizoval po roce 89, jo. Jako to já si pamatuju, že třeba ty vtipy byly jsou strašně vulgární a sprostý. A po těm 80. letech, že tehdy sprostej vtip byl, dneska vlastně to nebyl ani vtip. To jako bylo, jo, i ten jazyk se hrozně vulgarizoval, čeština třeba. Takže to se posunulo třeba tohle. A to třeba jsou lidi, kterým to vadí tohle zase, třeba ten jazyk, jo, že ten humor, jakoby, to, že ty hranice neustále přelejvají, a jako je to každá to živá věc, jo, jakoby, ten humor by asi jako neměl ubližovat, jo, jakoby, nebo by, jako, asi trošku by měl, by říká ten Davies, jakoby, jo, ale jako, samozřejmě, jakoby, tohle, ta citlivost je proto důležitá, jo, je to už to jeden z důvodů, já myslím, že to je ten hlavní, jo, ale já myslím, že prostě ta mladá generace pro ně to není atraktivní z mnoha důvodů, včetně tohodle, ty vtipy, jo, že samozřejmě jsou ofenzivní, nebo takhle, ale nejsou třeba ani prostě vtipný, no, mě třeba nepřijdou vtipný nějaký vtipy, už prostě, že jsou jako starý, nebo, jo, a velká část je prostě stará dneska, už taková divná, vlastně, jo. Děkuji, dáme ještě prostor do chatu. Tady je otázka. Víme cokoliv o anekdotách například v Číně. Slyšel jsem, že našim převyprávěným vtipům nerozumějí, nepřijdou jim vtipné. A k tomu ještě poznámka. Mému velmi chytrému maďarskému kamarádovi ovládajícímu češtinu se maďarské vtipy nezdály vtipné, i když chápal, na čem jsou založeny. No, ten kontext je velice důležitý. To třeba můj kolega Barrett Olkent, americký antropolog, zkoumal celý život Navahy, ten národ původních Američanů. A uměl skvělý jazyk, prostě všechno znal. Ale nikdy nepochopil, prostě, on je vtipy o Whitemanovi, jako Bělochovi. A to není jako, že řekl se, že nějaký Běloch, který prostě je hrozný a takhle. Ale prostě to byl nějaký strašně složitý, nebo to byl vtipný. A on prostě, že byl, říkal taky tomu svému kamarádovi, prostě tomu Navahovi, prostě vysvětli mi, proč, co je vtipný o těch Whitemanovi, to je úplně takový hloupý, prostě všichni smějete. A on řekl, no já ti to vysvětlím, když mi vysvětlíš, proč jsou vtipný jako ty vaše americký vtipy o něčem v té době. Jako. On taky vůbec nechápal. Takže ta kontext je strašně jako důležitý. Je to kulturní věc a v případě generačních střetů je to vlastně, ta generace má jinou kulturu jak vlastně úplně. Jo. A je tohle jiný jazyk a je to těžký poznat. Čína. No já si myslím, teda já znám dva kolegy z mýho oboru z Číny, z Akademie věd,
a jeden měl prezentaci ve Finsku o čínských vtipech a byl to západního typu. Jo, třeba víte, kde, víte, on je moc vtipný, jo, to řeknu, na náměstí nebeského klidu je, myslím, velký portrét Mao Tse Tunga pořád, není tam na tom paláci, nevím, já tam byl prostě v tu dobu, jo, a co je ten vtip je, víte, jaká je jediná možnost, jak vidět náměstí nebeského klidu Mao Tse Tunga? Vydáte z kapsy bankovku, já nevím, 100 a podíváte se na ní, kde je zobrazený. A ten vtip odkazuje na ten smog, že na tu špatnou ekologickou situaci v Pekingu. A nebo mají takový vtipy, že prostě přijede Číňan do Evropy, do Švýcarska a začne kolabovat a přijdou ty doktoři evropský, rychle pomozte mu, dejte mu, nechaj, že ne, ne, počuji auto, auto. A oni, jo, tak auto, zapněte motor, ale se mu výfuku a dejchá tam ty splodiny a pak konečně to je jako v Číně. Takže tam mají třeba tyhle ty vtipy prezentoval ten kolega, že tam mají jakoby ne politický, ale podobný vtipy jako ekologický situace, jako u nás byly v 80. letech, vlastně v Československu normalizačním. To tam třeba mají. Pak mají politický vtipy, tomu neprezentoval to veřejně, jo, o tom prezidentovi Medvídek, Pů a takhle, jo, ale jako, jak tam nějak, jako ten humor západního typu tam evidentně, jo, jako, ale oni to i to vzdělání mají západního typu, tady výzkum vtipů začali vlastně Finové v 80. letech, kteří tam přijeli a vyškolili, takže oni mají vlastně západní tradici výzkumu vtipů a věřím, že ty jako čínský elity v těch městech jako mají ty vtipy našeho typu. To o tom smogu to měli hodně a pak o... Jakože musíte být člen komunistické strany pro něco takový, jako takový, no ale jako, nedou si představit, že československý folklorista vyjel v roce 88 a prezentoval by na západě vtipy o Husákovi, jo, na konferenci, to týčí ani jako nějak můžou tohle dělat, jo, ale říká jako tradiční čínské kultury, to nevím, jako, ale nějaký typy humoru tam byly, dneska jsou evidentně vtipy tohohle typu, jakoby, to oni tam určitě jako dneska mají, jo. My teda vyprávěl anglicky, ale jako je to čínsky prostě, a je to takový prostředí, jakoby, vysokoškoláků, vysokoškolsky vzdělaných lidí, řekněme, žijících ve městech, tam to jako existuje, ty vtipy. A samozřejmě mými daleko víc dneska, že jo. Děkuji. Máme prostor už asi jenom na jednu poslední otázku, takže je tady ještě někdo, kdo by se chtěl zeptat? Dobře, jestli tady není nikdo jiný, tak dáme tady ještě tady otázku. Moje otázka zní, či podle vás české společenské vědy potřebují nějakou sebareflexii alebo katarziu. Příklad, smejeme se dnes, jak je možné, že kedysi v Sovětském zveze vznikla vážně měněná vědecká studia Stalinové názory na jazykovedu vo svetle populácie vrán na Urale. No ale dnes si mnoho tém diplomových či bakalárských prác z různých genderových tém a konotácií nezadajú s absurdnosťou tejto témy a sú zcela vážne mienené na českých humanitných fakultách. Takže otázka moja znie, budete vy koncom mesiaca stavkovať s vašimi kolegami za dofinancovanie humanitných oborov a potrebujú tieto obory nejakú katarziu, redukciu, sebareflexiu u nás? Tak stávková je podle mě už příští týden teda, si myslím, na ty humanitní obory. To je myslím spíš věc jako vnitřního rozdělení financí na univerzitách, konkrétně třeba UK, než nějaká věc. No tyhle ty věci, to je samozřejmě výbušné, tam je třeba zajímavé, jako ty vědy následují prostě nějaký globální trend jakoby na tom širším jako západě, kde tyhle ty věci se zkoumají. Já myslím, že to je trošku jako mediální bublina a vtip, jako třeba genderová studia u nás v podstatě neexistují. Jo. Jediná katedra v Praze byla zrušená na fakultě humanitních studií. Jo. A jako je to strašák, jo, prostě, jako to není to tak vlivné a jako mnozí, zvlášť konzervativní, jako novináři a publicisté, ale akademici mějí pocit, jako drtivá většina třeba na naší fakultě, na filozofické fakultě, jako bohu dík, nebo bohužel, nevím, prostě musím říct, že drtivá většina mých kolegů vlastně na ty gender studia se dívá jako na vtip. Jo. Není to tak, že to je nějaká rudozelená fakulta, kde si ty věci dělají, jako jiné jsou, takže jako existuje to, sebereflexe je určitě jako správná, že jo. Zároveň to následuje jako společenskou poptávku, že jo. Tyhle ty obory, já teda jakoby, tohle třeba nedělám ten gender nebo feminismus moc, jakoby, jo. Ale ty obory otevírají prostě věci, které jsou relevantní pro ten dnešní svět, samozřejmě za dostatečné množství, nebo nedostatečné množství peněz, jako asi, můžeme mít o masifikaci vzdělávání, že máme hodně studentů, že vznikají bakalářské práce, které nepřispívají třeba k vzdělanosti.
starosti, jako, jo. Já jsem spíš takový jako boomer v tomhle, jo, že jako taky bych třeba, jakoby, ale prostě jakoby ty humanitní vědy vždycky byly jako svobodné, že jo. To vychází z ideje nějaké svobodné univerzity a když jakoby, jak ti ta společnost, tak ti studenti, tak ti akademici mají pocit, že témata jsou relevantní, tak se jako zkoumat mohou. Ten Stalin je něco jiného, že jo? Stalin dokázal mluvit na ke všechno a to bylo nějaký direktivní. Tady jakoby podle mě neexistuje nějaké globální spiknutí genderistů nebo jako feministů nebo jako woke lidí, kteří to jako prosazují. A v těch českých podmínkách je to jako strašák, u nás to fakt jako není, jo, reálně. To je na Twitteru a na internetu, ale když půjde do těch univerzit a těch diplomek, tak jako občas si dokáže najít jako absurdní diplomku nebo bakalářku, ale jako to vypíchnete schválně. Já myslím, že to jako je vlastně pseudoproblém, který přispívá opět v rozdělování třeba mezi těmi humanitními společenskými obory a přírodními. Já jsem třeba studoval i přírodovědskou fakultu, já jakoby třeba s tím problém nemám, jakoby, jo. Já jsem dělal biologickou olympiádu a jako myslím, že málo mých kolegů je extrémně nějak jako woke nebo kulturně jako fašistických, jo, že to je jakoby, já myslím, že to taková jako hodně ty sociální sítě vytváří tohle ty jakoby rozdíly, myslím, že to je škoda, myslím, že i přednášky tohoto typu mají smysl, že jakoby se uvidíme, třeba i třeba gender studies tady můžete pozvat a jakoby co oni opravdu jako tvrdí, jo, že to není asi jenom nějaká ideologie, když nějaký podobě tam je, že ideologie je všechno, že jo, jako každá věda má, musí mít nějakou jako nějaký rámec, takže takhle si to stačí. Děkuji a teďka nám teda zbývá poslední povinnost vybrat toho, kdo dostane knihu. Tak máte nějaký názor na to? Ne. Dobře. Můžeme náhodně. Takže to zůstane teda na mě. No, ještě se zeptám kolegů, jestli my jsou schopni poradit nebo ne. Dobře, tak... Vy jste nejzkušenější v tom. Jo. A ještě než se teda úplně rozloučíme, tak teda ještě jednou připomenu příští týden přednášky ve středu. To bude Jan Špaček o výzkumu Venuše a Marsu. Od 19. hodin to bude český online přenos z USA. Potom bude ve středu ještě na Akademii věd přednáška Lucie Hrdé o domácím násilí od 17. hodin a v pátek Vladimír Kopecký o Rámanové spektroskopii. To je od nás všechno, mějte se pěkně. Naschledanou. Tady pan kolega bych řekl jako poděkování za tu knihu vtip. Rád. Chcete jí? No a kolik stojí? Jedna, 150 nebo za dvě.